Dobrý den, dámy a pánové. U červnové abecedy investora vás vítá partner poradenské společnosti Saven Capital, Roman Chlupatý. Dnes si s pomocí 5 tržních expertů sestavíme vítězné portfolio na druhé poletí. Mým prvním hostem ve studiu je člen představenstva Consec Investment Management Richard Sujda. Richard, ahoj. Ahoj, dobrý den. Pojďme si na úvod ten náš rozhovor, tu naši debatu zarámovat, řekněme. Když přemýšlíte o druhém poletí, o investičních strategiích, ke kterých se hnedka dostaneme, co jsou ty determinanty, co bude podle vás zejména hýbat trhem? Samozřejmě se nabízejí centrální banky, s nimi spojená inflace, geopolitika, fiskální politika. Co u vás se diskutuje nejčastěji? No, já bych se možná odrazil od toho, jaký byl ten determinant doteď, a to byla měnová politika centrální banky naprosto jednoznačně. Popravdě podle nás jsou v trhy v podstatě takovém jako euforickém stádiu. Jo, jedna věc je, že můžeme mít optimistický pohled na to, co se děje a co se bude dít v ekonomice a jak se firmám bude dařit, ale druhá věc je, začít přemýšlet tak, že vlastně vůbec žádné riziko neexistuje, že tohle je nový normál a že trhy půjdou vždycky jenom nahoru a že to, kde jsme teďka, tak je vlastně normální a budeme se z toho odrážet ještě výš. Podle nás tohle to neplatí, ale ty trhy se podle toho chovají. A je to samozřejmě nadopované centrálními bankami. Je to prostě tou velmi uvolněnou měnovou politikou, je to tím, jak se pumpují peníze do systému. A přijde nám, že trhy trochu ztrácejí soudnost. A myslíme si, že to prostě nemůže vydržet na pořád. Samozřejmě nemůžeme se trefit do nějakého přesného okamžiku, kdy se to zlomí, ale podle nás si to už jako o korekci opravdu říká. A ty centrální banky asi nebudou mít chuť dupnout na brzdu nějak výrazně silně. To je naprosto jasné. Proto se bude hodně těžko jako určovat ten moment nebo odhadovat ten moment, kdy na to přijde, ale dojde na to. Znamená to, že vy v tuhle chvíli už na to druhé poletí investiční strategie šijete nebo přizpůsobujete tomu, že čekáte výplach? Je to tak. Už je to jako delší dobu, přece jenom my neradi děláme věci ode zdi ke zdi, takže spíš se jako přizpůsobujeme té situaci. Nechytáte postupně. Ten pomyslný nůž. Přesně tak, snažíme se to chytit naprosto přesně. Ale už řekněme od konce loňského roku jsme z nějakých neutrálních úrovní začali postupně akcie podvažovat a ve 4 krocích jsme je podvážili až na úroveň dneska o 50%, ve smyslu, že vlastně mezi neutrálním rozložením portfolia a minimálním limitem na akcie, které v tom portfoliu mám, tak už dneska využívám 50% prostoru, což už je poměrně výrazné podvážení. Takže mám výrazně méně akcí, než kolik bych měl v nějaké neutrální, rovnovážné situaci. Za druhé, máme výrazně podvážené americké akcie, protože si myslíme, že někde je ta bublina, tak jsme prostě regionálně výrazně podvážení v Americe. Ale je pravda, že to už delší dobu, a ono to nějakou dobu šlo výrazně proti nám, to je potřeba si taky přiznat, takže doufáme, že teď to půjde nějakou dobu s námi. A řekněme, že od poloviny loňského roku to tak bylo, že rozvíjící se trhy, které naopak máme nadvážené oproti Americe, tak šly lépe než Amerika. No a co se týče dluhopisů, tak tam už taky, to řekl bych dlouho, ne delší dobu, ale dlouho si myslíme, že ten prostor pro pokles výnosů je spíš omezený a že ty výnosy by měly jít spíše nahoru. Takže na dluhopisových portfoliích jsme výrazně podváženi v duraci. Máme prostě průměrnou splatnost portfolií na dluhopisech výrazně, výrazně kratší, než odpovídá benchmarku. Ještě jedna otázka na akcie a vaší strategii. Evropa. Dostali jsme se, když se podíváme na panevropský index, na maximum. Jak vidíte Evropu? Teď se bavíme o západní, k východní se hned a střední se hned dostaneme. Jo. Tak tu máme na nějaké neutrální váze, nejsme nadvážení ani podvážení. Jasně, jsme na maximech, ale jako být na maximech není nic špatného. Jo, prostě dlouhodobě by akciové trhy měly růst a tím pádem jako to, že jsem každý den na maximu, by neměl být žádný problém. Problém je to, o kolik mi ustřelí nějaké valuace, o kolik mi prostě ustřelí to, kolik platím za jednotku zisku. A to si myslíme, že v Evropě, byť jako ty akcie rozhodně nejsou levné, ale nejsou zdaleka tak ustřelené jako v Americe.
To platí jako o západní, tak o východní? Pojďme zkusit srovnat, to platí, jak to hrajete. To platí o západní, o východní je to úplně jinak, nebo řekněme spíš střední a východní. Tak. Přece jenom to, co nám je nejblíž, tak je ten náš region. A náš region je jeden, jako valuačně jeden z nejlevnějších. Takže my náš region máme v našich portfoliích hodně nadvážený, ale jako hodně nadvážený, samozřejmě z relativně nízkého základu. Prostě bereme to, že ten středoevropský region v tom globálním měřítku je takový jako spíše marginální, není úplně to úplně velký, není úplně výrazný. Takže to, když se bavíme o tom, že toho regionu prostě máme v portfoliích třeba 15-20%, tak to už je včetně toho, že je ten region prostě nadvážený oproti tomu, jak to vypadá v nějakých světových indexech. My se hned dostaneme k Praze, k pražské burze, ale předtím připomenu, můžete se ptát i v průběhu dnešní abecedy specifické svým modelem, svým uspořádáním, a to prostřednictvím komentářové sekce na YouTube investičního webu, kde tento přenos sledujete. A teď k Praze. Jak se vám v tuto chvíli líbí konkrétně Praha, potažmo co ano, co ne, kde zatím držíte a vyčkáváte? Jo. Obecně se nám opravdu tenhle ten region líbí. Samozřejmě Praha je specifická tím, že těch titulů zase až tak moc na výběr není a není to tak velká likvidita. To znamená, při řízení velkých portfolií na tohle musíte být hodně opatrný. Každopádně líbí se nám banky, protože si myslíme, že úrokové sazby, to zvlášť v Čechách, by prostě měly jít nahoru. Myslíme si, že Česká národní banka bude z těch světových centrálních bank ta více jako progresivní a půjde se sazbama výš poměrně brzy. Tak, a to je samozřejmě příznivá situace pro bankovní sektor. A docela zajímavě vnímáme i ČES, ale když bych měl vypíchnout jako jednu věc, která je zajímavá pro nás investičně, tak je to zbrojovka. Vím, že je to téma hodně citlivé, protože dneska se hodně hraje ESG a tohle by člověk za ESG úplně nepovažoval. Byť já o spoustě jiných firm, které se prezentují jako ESG, mám velké pochyby o tom, jak je možné, že se vůbec můžou jako ESG charakterizovat. Že je to stejné, jako kdyby zbrojovka řekla, že tam zaměstnanci recyklují plasty a proto jsou ESG. Ale to, samozřejmě ten zbrojářský průmysl je něco, co určitě je to takové jako protipolem toho ESG. Ale investičně se nám to líbí, velice. Je to prostě dobře fungující firma s velmi dobrými hospodářskými výsledky, která by měla těžit ze synergií, z toho sloučení vlastně s americkým Coltem. Takže to je pro nás určitě hodně zajímavé, to držíme akcie této společnosti a zároveň jsme byli i nějakým koemitentem, koaranžérem jejich dluhopisové emise. Co trh Start? My jsme tady o tom dlouze hovořili v minulé abecedě. Jak ty ho vnímáš? Máš ho třeba ty konkrétně zainvestovaný? To nemám, ale my jsme se jako snažili jako firma Start určitým způsobem podporovat. V podstatě jsme dali nějaký tržní závazek, že prostě budeme to akcie z tohoto trhu zařazovat do našich portfolií v rámci možností, co vlastně jako umožňují pravidla investování fondů, protože obecně prostě fondy potřebují investovat do likvidních věcí. Likvidita je jedna z věcí, která se jako sleduje velmi, velmi pozorně. Ty tlaky, bych řekl, že jsou na to čím dál tím větší, vzhledem k tomu, že prostě když na trzích dochází k nějakému výplachu, tak se ta likvidita samozřejmě výrazně zhoršuje. Takže je to dost jako hlídané a propírané téma. Ale v rámci těch likvidních limitů se snažíme držet i pozice na trhu Start. Ale neřekl bych, že bychom tam měli nějakého jako jasného vítěze, to úplně ne. Ty jsi zmínil dluhopisy a samozřejmě v tom klasickém portfoliu to je o akcích a dluhopisech, takže krátce k dluhopisům. V tuto chvíli hrajete ty klasické, ty řekněme standardní, Amerika, možná západní Evropa, konkrétně teda Německo, nebo jdete i do něčeho
řekněme, exotičtější. Tak nevím, jestli to korunové dluhopisy budeme nazývat těmi exotičtějšími nebo ne. Sedíme v Praze, tak asi ne. My se primárně soustředujeme na korunové investory. Jo, to znamená, primárně nám jde o korunové dluhopisy nebo případně eurobondy, které jsme schopni nějakým způsobem jednoduše hedžovat do koruny. Ale samozřejmě, jak už jsem říkal, jsme hodně podváženi v duraci, takže dlouhé státní bondy pro nás nepřichází do úvahy. Držíme spíše ty krátkodobé, nebo držíme floatry, dluhopisy s variabilním kupónem. A samozřejmě to znamená, těch floatrů je hodně v tom segmentu korporátních dluhopisů, takže prostě ty státní dluhopisy dneska držíme podstatně méně a držíme hodně v korporátech. Na tu stranu korporátů a kreditní analýzy jsme se v posledních letech hodně soustředovali, snažili jsme se u nás vybudovat prostě větší zázemí pro to, abychom měli silnější kreditní analýzy a pustili jsme se teď i na to pole i high yield dluhopisů třeba ze segmentu severských zemí. Jo? A tam to dokážeme prostě zase relativně jednoduše hedžovat do koruny a tam se prostě ty výnosy dají poměrně rozumně nacházet, ale samozřejmě je to hodně o řízení rizika, je to o přísném dodržování investičních limitů na jednoho emitenta a tak dál, protože můžeš mít kreditní analýzu sebelepší, ale to, že se prostě něco potom obrátí proti tobě, tak vzpomeňme na Lehmany, že jo, prostě jo, asi by těžko někdo předem říkal, že tohle je jasný adept na default a nakonec na to došlo, takže vždycky je potřeba počítat s tím, že něco z toho portfolia zkrachovat může a proto je potřeba každého toho jednotlivého emitenta držet v tom portfoliu velmi omezeně. Typicky my třeba držíme max 2% portfolia na jméno. I v kontextu dluhopisů toho, co jsi teď říkal, inflace, až někteří tvrdí a varují před hyperinflace. Hmm. Michael Burry, známý z Big Short knihy, filmu, tak sází masivně na to, že přijde hyperinflace. Jak to vnímáš ty? Jednak tu otázku toho, jak dramatická ta inflace bude, i toho, jak výrazně se propíše do cen dluhopisů na akciových trzích. Já si nemyslím, že by to měla být hyperinflace, přece jenom prostě ty podmínky, globalizace, konkurence, tohle všechno si myslím, že demografický vývoj třeba, že hraje spíš k tomu, že by se to nějaká dramatická hyperinflace konat neměla. Když na to dojde, tak si myslím, že ve finále centrální banky jako dostanou rozum a budou schopné případně šlápnout na brzdu. Ale rozhodně si myslíme, že inflace bude téma, že to není úplně jenom přechodný jev, že tady můžeme mít jako období zvýšené inflace, prostě když budeme mít 4% inflace, tak bychom měli mít úrokové sazby na úplně jiných úrovních, než máme dnes. A to samozřejmě bude výrazně tlačit na ceny dluhopisů, zejména těch dlouhodobých. Jo? To nedávno jsem viděl pěkný graf toho, co to udělá, když se na stoletém rakouském dluhopisu zvedl výnos, to já nevím, o 40 bodů, tak co to udělá s cenou toho dluhopisu. Proto dlouhodobé dluhopisy dneska nedržíme, protože si myslíme, že ty výnosy půjdou nahoru. Takže ceny dlouhodobých dluhopisů prostě půjdou dolů. A právě si myslíme, že by to hodně mělo zasáhnout i ty akciové trhy, protože to nacenění, ty valuace, všechny ty modely diskontovaných cashflow a tak dál dneska házejí tak jako dobré výsledky právě proto, protože tam počítáš vlastně jako bezrizikovou míru na nule. V okamžiku, kdy si to bezrizikovou míru na místo nuly dáš 2% nebo 3%, tak najednou to bude vycházet hodně jinak a bude to hodně vycházet jinak, zejména u těch akcí s těmi jako hodně dlouhodobými business modely, to jsou prostě zejména ty technologické, ty big tech firmy, ty valuace na tom budou bité a ty firmy mohou být skvělé, mohou být silné, mohou vydělávat velké peníze, ale dneska se investoři kupují s tím, že jim stačí procento nebo dvě to výnosu. A to si myslíme, že prostě do budoucna takhle rozhodně nebude. Dvě otázky, které jsme dostali. Částečně jsme odpověděli, ale pojďme se na to podívat konkrétně. Akcie bublina, bondy bublina, nemovitosti bublina, je zatím otazník. Samozřejmě o tom se spekuluje, o spekulace ještě nějakou dobu určitě bude, než přijde ten výplach minimálně.
kde teda mají aktiva v cashi. Cash is trash. Jak pracujete s cashem? Respektive jak doporučujete pracovat s cashem? Tak takhle, především bych řekl, že já bych prostě neřekl akcie bublina. Hmm. Jo, to z toho vyplynout úplně nemělo, protože opravdu, když se podíváš na ty regiony, jo, tak někde tu bublinu vidíme a někde ne. Takže stock picking, aktivní management, aktivní vybírání regionů, to je to, co posledních 10 let nefungovalo. Nepřinášelo to nadhodnotu, je potřeba si říct, že ne, ale my si myslíme, že tohle prostě se obrátí a přijde pro tohleto čas. Takže akcie ano, ale třeba je mít teďka trochu podvážené a dobře vybírat regiony, sektory a tak dále. Bondy podobně. Ne, že prostě nebudeme investovat do bondů. Jenom je potřeba zaprvé se smířit s nižším výnosem, za druhé nekupovat dlouhé státní bondy, ale spíš nějaké korporátní floutry a samozřejmě nad tím provádět pořádnou kreditní analýzu a nějaký pořádný risk management. Takže se nám to úplně takhle nevylučuje. Ale když jsem říkal, že máme podvážené akcie, tak někde to musí být vidět a je to vidět třeba v tom, že máme nadvážené alternativy, takže máme nadvážené třeba nemovitosti, kde zase nemovitosti bublina. Ano, na pražských bytech třeba ano, nebo možná i na bytech v jiných městech třeba ano. Tam, kde tu nemovitost kupuješ jako řekněme průmyslovou nebo nějaký retail park nebo něco takového, kde můžeš mít nějakého solidního nájemníka za solidní nájmy, tak si nemyslíme, že to je špatná investice. Jo? Prostě přece jenom, jako, když si koupíš retail park, tak ten ti nenese jako 1 nebo 2% nebo 3% výnosů, jako to je třeba na nájmech na pražských bytech. Prostě ta nemovitost nese 6, 7 a to už je něco, co prostě je podstatně zajímavější výnos a bude to zajímavější výnos, i když budou sazby na 2%. Samozřejmě, kdyby ty sazby šly ještě výrazně víc, tak to potom na ty ceny i nemovitostí může dolehnout, ale tam zrovna jako nevnímáme, že by ta bublina byla tak velká, jako je třeba na těch amerických akcích nebo na dlouhých státních bondech. Já si myslím, a teď nechci mluvit za tazatele, ale že to nebral tak, že z toho, co říkáš ty, tady vyplynulo, že je všechno v bublině, ale určitě, a možná i tazatel to tak vidí, část investorů to tak vnímá. Prostě ty ceny jsou plošně tak nafouknutý, bojím se, jdu od toho, čekám na výplach, abych mohl oportunisticky nakupovat, nicméně co s tím cashem, který mám. A teď se vracím k té původní otázce, respektive tomu, co já jsem tam podsunul. Jak pracovat dneska s cashem? Je něco, co aspoň částečně pokryje inflaci a zároveň je dostatečně likvidní na to, aby až ten výplach přijde, tak jsem to mohl stáhnout. Ne, tak to jsou prostě náklady, to na náklady ušlé příležitosti, řekněme, prostě když ty akce teďka nechceš držet a chceš čekat na ten výplach, tak ti leží v keši a tak ještě leží to za nulu, nebo prostě my v rámci našich možností to můžeme nějak repovat, ale na tom repu je dneska 25 bazických bodů, takže prostě my třeba 20 bazáčů jako z toho dostaneme, ale to je tak jenom, aby to neměl úplně zadarmo, děláš to v rámci odborné péče za nejlepších podmínek, které můžeš dosáhnout, ale jinak bezrizikový výnos dneska je to nulový nebo záporný. S tím je potřeba se smířit a neděláš to přece proto, že bys tu cash chtěl držet proto, aby ti přinášela nějaký výnos. Ty tu cash držíš proto, protože přesně ji chceš mít připravenou na to, aby si mohl využít nějakého toho případného poklesu, nějaké korekce a koupit si něco výrazně levněji. A když nevíš, kdy to přijde, no tak je potřeba jít postupně, no tak je potřeba ty akce, čím jdou výš, tak tím více vyprodávat, tím víc snižovat jejich váhu a samozřejmě, když to potom padá dolů, tak to na nějaké úrovni zase začít přikupovat a ne zase, že si řeknu, tak teď jsem trefil dno, teď jako všechno nakoupím. Ono mimochodem, spousta lidí si myslí, jak je to investování strašně jednoduchý, protože prostě v loni na jaře ty trhy spadly za 3 týdny, než se kdokoliv zpamatoval, tak vlastně neměl prostor to koupit brzy.
fakt jako než se lidi zpamatovali, tak to kupovali na tom dně a pak to rychle vystřelilo zase na zpátek. Všichni mají pocit, že takhle to bude fungovat vždycky a že vlastně vždycky stačí si počkat na ten pokles. Ale takhle to jako vždycky nefunguje. Že? Prostě, když si vzpomeneme na rok 2008, tak ty trhy šly roka půl, roka tři čtvrtě, to postupně do háje a ten, kdo si po 20% poklesu myslel, že teď už to kupuje levně, tak po Lehmanech zase velmi výrazně ještě zaplakal. A i když si to koupil po Lehmanech, tak potom ještě další, já nevím, 4 měsíce to šlo dolů a už i ty silné nátury, bych řekl, že ztrácely jako nervy, jestli se to teda někdy zastaví nebo nezastaví a jestli březen jedno nebo není. No, takže je potřeba k tomu přistupovat spíš obezřetně a nemyslet si, že prostě dokážeš být na tom trhu ten jediný, který to trefí správně. Což mě vede k mé poslední otázce. Stavíme tu vítězný portfolio, s tebou jsme to vzali tak jako trochu z vrchu, řekněme, nebo ne trochu, vzali jsme to z vrchu. Takže principy, které by měl investor při stavbě či rebalancu portfolia na druhý pololetí dodržet, aby bylo vítězný. Co by to bylo? To se dozvíme až na konci druhého pololetí, že jo? Já tě nenechám z téhle otázky utéct. Ne, tak já jsem to tady v podstatě řekl. Pakliže se naplní náš scénář, to znamená prostě půjdu nahoru úrokový sazby, zvednou se výnosy na dluhopisech a dojde k nějaké korekci na akcích, tak správný portfolio je mít podvážené akcie, mít krátký duraci na dluhopisech, mít třeba nějakou hotovost, počkat si na ty propady a přikoupit si to, až ty ceny budou levnější. Tohle není problém říct. Problém je, jestli tenhle ten scénář opravdu nastane, když to půjde dolů a začne se to sunout dolů, tak jestli se naplní náš scénář, kdy říkáme, myslíme si, že nejvíc jsou valuačně ustřelené ty americké akcie, tak ty by měly jít dolů nejvíc, anebo jestli nastane scénář, že americké akcie půjdou dolů, ale prostě ty investoři se poblázně řeknou si, jo, tak když jdou akcie dolů, tak první začnou vyprodávat tady středoevropský region a dostanou nejvíc za uši ty akcie, které my dneska považujeme vlastně za nejatraktivnější. Jo, takže ta správná strategie bude podle toho, jaký scénář se naplní. Říkám, my se nesnažíme dělat ode zdi ke zdi rozhodnutí, snažíme se, když tak ty kroky dělat postupně, s jasnou vizí, když to jde proti nám, tak nepanikařit, ale naopak jako přidávat na tu notu, kterou jsme říkali dřív. A prostě někdy to jde proti tobě, ale to, pokud máš jako ty argumenty v ruce, tak jednou by se to v svůj prospěch mělo obrátit. Richard Ciuda, Koncek Investment Management. Richarde, díky. Já moc děkuji. A než se dostaneme k druhé části abecedy, tak velmi rychle připomenutí. Na konci abecedy vyhlásíme vítěze soutěže o knížku Mikuláše Splítka. Byl tu před 2-3 měsícema Stát se investorem, takže i proto nikam neodcházejte a vyčkejte do konce. Teď už předěl a po něm se zaměříme na měny s Miroslavem Novákem.
Sledujete Abecedu investora, červnový speciál. Mým druhým hostem ve studiu je hlavní ekonom Akcenta.cz Miroslav Novák. Mirku, ahoj. Ahoj, Romane, děkuji za pozvání. V první části z pochopitelných důvodů jsme mluvili také o centrálních bankách. Ty seš expert na měny, na centrální banky, takže pojďme se na úvod podívat na centrální banky. Inflace roste, i když si vezmeme tu jádrovou, to znamená tu, kterou berou v potaz centrální banky, poslední zprávy z Ameriky to jen potvrzují, tak jsme nad těmi cílovanými úrovněmi nebo v rámci těch intervalů velmi blízko toho horního intervalu, respektive toho stropu. Je možné, že se dočkáme v druhém poletí nějakého utažení měnové politiky, což by pochopitelně mělo výrazný dopad na všechny trhy? Já myslím, že se dočkáme. Záleží, jak přesně to utahování definujeme, jestli to definujeme tak, že centrální banky začnou třeba zvyšovat úrokové sazby, anebo jestli to utažení vnímáme tak, že začnou pozvolna ustupovat, řekněme, od té velmi uvolněné měnové politiky. No a samozřejmě záleží i na regionu. To znamená, celá za mě můžu říci, že velice pravděpodobné nebo téměř jisté je to, že třeba Česká národní banka začne úrokové sazby zvyšovat a začne s takzvaným tím cyklem utahování měnové politiky. Ale pokud se podíváme třeba trošku více na západ, třeba do Frankfurtu, do eurozóny, do Evropské centrální banky, tak tam ta pravděpodobnost, že by došlo k nějakému razantnějšímu utlumení těch uvolněných měnových podmínek, tak je zase výrazně nižší. To znamená, musíme se asi dívat, ne asi, ale určitě region od regionu a v závislosti od toho, jak se bude v těch daných regionech vyvíjet jednak inflace, jednak inflační očekávání a zároveň to, jak rychle bude oživovat tamní ekonomika, tak v závislosti od toho samozřejmě lze očekávat, nebo je to řekněme nějaká podmínka toho, aby centrální banky postupně začaly tu měnovou politiku utahovat. Ale ta otázka, jak si směřovala, tak bychom se na ní mohli asi zaseknout a mluvit o tom minimálně těch 20 minut, protože je to opravdu velice široké téma. Dobře, než se tě zeptám teda pro tebe v tuhle chvíli, jaký je ten středový scénář u ECB a Fedu, to znamená těch nejvýznamnějších. Velmi rychlá informace pro ty z vás, kteří nesledují. 1-1 Česko-Dánsko. A teď zpátky k měnové politice, o něco méně důležité, ale stále. Fed a ECB druhé poletí. Z čeho teda dneska vycházíš a proč? Krátký koment. Tak pokud se, já začnu možná u Evropské centrální banky, protože tam je to trošku, řekněme, jednodušší. Ty jsi zmínil, že výrazně zrychluje inflace, nejenom ta celková, ale i ta jádrová složka inflace. Pokud se podívám do eurozóny, tak eurozóna není výjimkou. Na straně druhé to přestřelení, řekněme, to inflačního cíle nebo ta pravděpodobnost toho, že dojde k výraznému přestřelení inflačního cíle, tak jako v Americe, v eurozóně o poznání nižší z mnoha důvodů, které tady asi teď nebudu jmenovat, proč bychom se do toho nevešli. A pravděpodobnost toho, že ECB začne tu měnovou politiku takzvaně utahovat, tady řekněme trochu je, ale spíše v tom slova smyslu, že ECB například trošku sníží ten měsíční nákup kvantitativní uvolňování a kup cenných papírů, ale i to je otázka, pokud k tomu opravdu dojde, jak to bude spíše až někde ve čtvrtém čtvrtletí letošního roku. Opravdu hodně rozhodnou ty nadcházející měsíce. Oproti tomu ta situace v Americe je z mého pohledu o poznání zajímavější. V podstatě v Americe, Amerika je řekněme o čtvrtletí napřed s očkováním, o čtvrtletí napřed řekněme s tím oživením ekonomiky a možná řekněme i o čtvrtletí napřed vlastně i s inflací. A pokud se podíváme na ty poslední data o inflaci, na ta dubnová a to, jak index spotřebitelských cen, tak deflátor osobní spotřeby, tak vidíme, že inflace tam opravdu hodně zrychlila. A teď je samozřejmě klíčová otázka. Je to dočasné zrychlení, které se postupně v té druhé polovině roku zase utlumí, anebo ta inflace bude, řekněme, ani ne tak nabírat na síle, ale ty hodnoty třeba nad 4%, tak budou pokračovat i po větší část té druhé poloviny letošního roku. Já se stále domnívám, že to spíše jsou dočasné faktory, které tu inflaci vyhnaly v USA až vlastně na 4% v dubnu. A zároveň ale zase, pokud se podívám na americkou centrální banku, tak k nějakému, řekněme, nějaké rétorice směrem k té utažení měnové politiky přece jenom jakoby trošku dochází. Teď bude v červnu zasedat Fed
Tam se domnívám, i když bude zveřejně nová makroekonomická prognoza, že asi ještě k ničemu zásadnímu nedojde. No ale máme tady Jackson Hole v srpnu. Já nevím, jestli se centrální bankéři sejdou jenom virtuálně, nebo jestli tam opravdu budou fyzicky. Nicméně Jackson Hole, to je sympozium, na kterém už mnohokrát v historii padly, řekněme, zcela zásadní rozhodnutí, hlavně zásadní signály o tom, jak se bude měnová politika především v Americe nebo v USA vyvíjet. A pokud opravdu dojde k nějakému zásadnějšímu rozhodnutí, tak se domnívám, že to právě může být srpnu Jackson Hole, kde může být naznačeno ten začátek toho cyklu utahování měnové politiky a začátek toho, že takzvané toho taperingu, to znamená to, že vlastně americká centrální banka začne snižovat ty měsíční nákupy dluhopisů a celých papírů. A tam si myslím, že ta pravděpodobnost, že k tomu dojde, asi je celkem i vysoká. Pojďme teda konkrétně k měnovému páru euro-dolar, prubířskému kamenu, chceš-li. V kontextu toho, co si teď řekl, co čekáš v tom krátkém i řekněme středním na měnové trhy středním horizontu, to znamená řekněme výhled několika týdnů, několika málo měsíců? Já v tom horizontu v tom kratším, řekněme několika týdnů nebo řekněme těch 2-3 měsíců, tak očekávám spíše takové obchodování, říká se tomu choppy trading. Ani moc nahoru, ani moc dolů, relativně takové iracionální často i pohyby bez jasného trendu, bez jasného směru, čemuž vlastně i bude odpovídat to, že se bude čekat právě na Jackson Hole, podle mě. To znamená obchodování primárně někde v rozmezí 1,20, 1,235, to znamená 1,235 z toho důvodu, to je vlastně letošní maximum na měnovém páru euro-dolar. Takže tady bych pro ty nadcházející týdny a možná i, jak jsem říkal, ty dva měsíce viděl, že tady v tomhletom pásmu se asi primárně budeme pohybovat. No a v to delší období, To strašně závisí na tom právě, jestli dojde k tomu takzvanému tomu utahování měnové politiky v USA. Pokud tomu dojde, tak dolar může dost výrazně posílit. Pokud tomu ale nedojde, tak buď to bude pokračovat, to znamená ten scénář číslo 2, buď to bude pokračovat takové to obchování bez jasného směru, spíše nějaký ten postranní trend, a nebo nelze vyloučit ani další posilování eura. Ale říkám, v tuhle tu chvíli spíše je lepší pracovat se scénářema, protože hlavně ze strany americké centrální banky tam panuje fakt velká neznámá ohledně toho, jak k čemu se rozhodnou centrální bankéři. Ale inflace může naznačit v těch nadcházejících měsících. Čím vyšší inflace, tím větší pravděpodobnost, že americká centrální banka začne prostě s inflací něco dělat. Což hezky nahrálo na smeč v podobě otázky jednoho z našich diváků, díky za ní. Je celá světová ekonomika nyní postavena na tom, jestli Fed Powell mrkne, když uvidí teď podle něj krátkodobou inflaci? Co když se Fed mýlí a uvidíme v USA tento a následující rok a dále 4-5%? Co pak? No tak pokud by jsme věděli opravdu v nadcházejících letech jako 4 a 5% inflaci, tak to samozřejmě dopad bude mít extrémní. Jak je to pravděpodobné? Já si myslím, že to až tolik pravděpodobné není z mýho pohledu. A to z toho důvodu, že my teď opravdu máme takový strašně moc specifický faktory, který v tom meziročním srovnání tu inflaci táhnou směrem nahoru. A my máme hodně inflace teď táhne strana nabídky, jo, ve smyslu třeba komodit dražších. Jo. Máme třeba dražší ropu, teď máme za $70 za barel, před rokem jsme měli 25 dolarů za barel, to znamená, ten nárůst je tam extrémní. V posledních měsících zdražovaly extrémně i další komodity, průmyslový kovy, hliník, měď, železo, i uhlí na začátku letošního roku. Znamená, obecně opravdu výrazně tady pomáhá k vyšší inflaci strana nabídky. Máme tady výrazný nárůst vlastně přepravních nákladů. Teď za poslední měsíce opravdu obrovský, velmi, velmi rychlý nárůst. Máme tady zároveň na straně nabídky nedostatek některého zboží. Typicky třeba polovodiče, to je nejčastější, o čem se mluví. A to se netýká jenom Evropy, ale týká se tu i Ameriky. To znamená, tohleto táhne tu inflaci z té nabídkové strany směrem nahoru.
Máme tady samozřejmě ten efekt nízké statistické základny, to znamená loni inflace, ne v Česku, tam to úplně neplatí, ale třeba v eurozóně nebo i v Americe byla nižší, tak samozřejmě tím, že teď máme ropu prostě 2,5x dráž, tak samozřejmě ten efekt opravdu to dělá hodně. No a máme tady taky extrémně, a to je ta strana nabídky, a pak na straně poptávky, tady máme extrémně uvolněnou fiskální politiku v Americe. A teď je samozřejmě otázka, jak moc se začne ta strana poptávky promítat do inflace. Pokud by opravdu došlo k tomu, že by strana poptávky táhla nahoru tu inflaci, to znamená ceny služeb, ceny velká poptávka po službách, po zboží, že by tohle to byly ty faktory, které by táhly nahoru tu inflaci, tak pak si myslím, že je reálný, že i ta vyšší inflace bude přetrvávat třeba v příštím roce. Já na druhé straně asi prostě stále, ale myslím, že k tomu by bylo potřeba trošku jiný perspektivy na pracovním trhu a opravdu velice rychlého růstu mest a opravdu velice takový, řekněme, i důvěru v tu americkou ekonomiku, důvěru v pracovní místa a hlavně rychlý růst reálných mest. Já si myslím, že k tomu úplně nesměřujeme. Takže spíš si stále myslím, že tam je určitá přechodnost té inflace a samozřejmě teď v současnosti těžko říct, jestli v příštím roce, jestli se bude ta inflace vrátit na 2% nebo třeba bude 2,5%, ale myslím si, že mezi 4-5% ta inflace by byla strašně, strašně vysoká. Myslím si, že spíš tomu nedojde. A kdyby k tomu náhodou došlo. Tak chtěl jsem se zeptat, co kdyby se opakovala 70. leta? Teď se často zmiňují v určitých kruzích. Kdyby se opakovala 70. ta léta, tak samozřejmě pro americkou centrální banku by to byla naprosto zásadní změna toho myšlení, protože ona stále předpokládá to, že ty inflační tlaky v současnosti jsou dočasné, ale by opravdu bylo předpoklad toho, že tady budeme mít 2-3 roky 4-5% inflaci, což by bylo extrémně výrazně nad vlastně inflačním cílem centrální banky, znamenalo by to vlastně obrovskou jakoby i ztrátu nějaké kredibility pro americký Fed, tak tam je situace naprosto jasná. S úrokovými sazbami prostě musela výrazně, výrazně rychleji nahoru, než v současnosti předpokládá. V současnosti tam je předpoklad 2023. V případě, že by opravdu hrozil ten scénář 4-5% inflace po delší dobu, tak by musela okamžitě s úrokovými sazbami směrem nahoru, pokud by samozřejmě chtěla udržet nějakou svou důvěryhodnost, vlastně měnovou politiku a inflační cíl. Česká koruna v poslední době posiluje, což mnohé jistě těší a jiné ne. Co čekáš dál a proč? Já to zkusím rozdělit zase na scénáře. Spíš jakoby kratší horizont. Já si myslím, že teď v tom kratším horizontu čekáme, co předvede Bankovní rada České národní banky na červnovém zasedání. Ať se nám to možná líbí nebo ne, tak vlastně ty vyjádření vlastně z bankovní rady tak jednoznačně vyznívají proto, že se začnou zvyšovat úrokové sazby a možná se začnou zvyšovat úrokové sazby už v červnu, respektive dojde k tomu prvnímu zvýšení. Já jsem s tímhletím scénářem moc nepracoval, ale když jsem si tečet poslední vyjádření, jak třeba u Vojtěcha Bendy, Jiřího Rusnoka a i některých dalších, tak tam si myslím, že ta pravděpodobnost toho červeného zvýšení sazeb jako není úplně malá. Jo? Stále si myslím, že pravděpodobnější je srpen, ale ani ten červen nelze úplně zcela vyloučit. Samozřejmě tím, že vlastně Česká národní banka absolutně v tom zvyšování sazeb předbíhá region, předbíhá vlastně všechny další centrální banky ve vyspělém světě, tak samozřejmě to se kladně podepsalo na posílení koruny, ale pro ty nejbližší týdny si myslím, že už došlo k nějakým určitému vyčerpání, že ten prostor pro další posilování koruny tady během června není až úplně moc velký. A my už se vlastně teď nacházíme de facto na úrovni ze začátku roku 2020. To znamená, opravdu koruna si smazala velkou část těch ztrát, který nabrala vlastně v tom loňském pandemickém roce. No a abych se vrátil do otázce, červen spíše řekněme ty současné úrovně, případně nějaká korekce, to samozřejmě nikdy nechce vyloučit, nejde vyloučit, ale v tom dlouhodobějším horizontu, řekněme ta druhá polovina letošního roku, tak pokud vydrží jenom ta optimistická nálada na finančních trzích, nedojde k něčemu prostě dramatickým, bude pokračovat hospodářské oživení v Česku, v eurozóně, ČNB zvýší dvakrát, možná třikrát úrokový sazby, tak jednoznačně posilování koruny vůči euru
Meta 25, možná i nějak testování maxim koruny vlastně z toho období únor březen 2020 je určitě reálný. Nemůžu se nezeptat na Bitcoin. Bitcoin pohledem hlavního ekonoma. Pro některé měna, pro některé token, pro některé hloupost. Jak to vidíš? Já se na to dívám spíš jako opravdu na komoditu. Já v tom nevidím úplně ty parametry ty měny, protože když charakterizujeme měnu, tak tam máme několik předpokladů. Prostředek směny. Je to prostředek směny Bitcoin, tak samozřejmě pár fančmakerů prostě to používá, ale dovolím si tvrdit, že drtivá většina investorů, spekulantů, zájemců Bitcoin, tak se na to dívá především jako na prostředek rychlého zbohatnutí a nepoužívá to na to, že by si za to koupili chleba nebo auto. I samozřejmě najdou se i tací. To znamená, já se spíše dívám na Bitcoin jako na komoditu, dívám se na to jako na aktivum, na kterém se dá velice rychle zbohatnout, což třeba je ten případ, a nejenom na Bitcoin, ale kryptoměny obecně, což je vlastně ten příklad posledních, řekněme, pár měsíců, nebo před třema rokama, myslím, že tři roky, že to bylo, co opravdu Bitcoin taky extrémně rychle posiloval. No ale taky se na to dívám jako na aktivum, na kterém se dá velice, velice snadno a rychle ztratit a je tam nutno prostě poznamenat to, že ta volatilita a ty pohyby na Bitcoinu jsou opravdu extrémní. Teď Bitcoin za poslední pár týdnů spadnul o polovinu a jestli půjde zpátky na 60 tisíc, nebo jestli zpátky půjde na 20 tisíc, nebo třeba i níž, tak to je opravdu na to pomyslné věštění z křišťálové koule, kterou já nemám. A nejde tady ani moc podle mě z nějakého důvodu pracovat s nějakýma scénářema, jo? Protože za Bitcoinem nestojí žádná centrální banka, nejsou tam žádné úrokové sazby, není tam žádný běžný účet platební bilance a podobné věci jako třeba u standardních měn, takže těžko se mi na tady tu otázku jakoby odpovídá. Já čistě z pohledu spíš jako pragmatického, když se dívám, že jsou tady obavy z inflace, které zrostly, což je třeba vidět na tom klasickém jakoby spíš zajišťovateli inflace, jako je třeba zlato, tak si myslím, že Bitcoin ještě třeba zpátky nějaký ty úrovně třeba ze začátku letošního roku aspoň někam trochu k těm úrovním se třeba právě s ohledem na ty obavy z inflace třeba vrátit může, ale jestli bude Bitcoin za rok 100 tisíc, 10 tisíc nebo tisíc, tak vám to fakt nedokážu odpovědět. Co ty a Bitcoin, teď myslím tvé portfolio, patříš mezi ty, kteří zbohatli, jak jsi to zmínil v úvodu tvé odpovědi, že tak v poslední době i na Bitcoinu, respektive nejen na Bitcoinu, mnozí měli šanci zbohatnout a zajímavě, pokud zase správně vystoupili. Já bych neřekl, že jsem na tom zbohatnul, ale je pravda, že když jsem, a teď nevím, jestli to před týdnem, před dvěma týdny, když jsem viděl ten obrovský propad Bitcoinu a tu krásnou technickou rezistenci na 30 tisících dolarech za Bitcoin, tak jsem jako neodolal. Takže jsem nakoupil a v podstatě obratem jsem během několika hodin uzavíral se ziskem, ale to byla spíš taková opravdu menší spekulace. Ale nejsem ten, který by Bitcoin držel od loňského roku, takže nějaký opravdu výraznější zisky na Bitcoinu se mi rozhodně netýkaly, vyhly se mi a asi se mi vyhnou i dál, protože to není úplně aktivum, do kterého já bych byl ochoten jít a riskovat, když to takhle řeknu. I když je pravda, že tam možnost toho, že to posílení tam v nadcházejících letech bude výrazný, tam samozřejmě je, ale radši upřednostňuji nějaký standardnější aktiva proti inflaci, ještě třeba možná i radši to zlato. Co se měn týče, co ti přijde zajímavé? Co například ty konkrétně hodláš na druhé poletí hrát, jak se někdy říká, nebo co si myslíš, že pro drobné investory, retail investory by mohlo být zajímavé? Já bych se díval na měny těch zemí, kde vlastně centrální banky začnou utahovat měnovou politiku a ideálně ještě na takové měny, kde ještě to ty centrální banky úplně neoznámily, ale kde je poměrně pravděpodobné, že k tomu dojde. A když se třeba jednou z těch měn, který z mého pohledu je třeba zajímavý, když se podívám do středoevropského regionu, tak je to třeba polské zloty.
A když se to z toho důvodu, že když se vlastně podíváme na to, jak se vyvíjela koruna, maďarský forint, polský zlotý, tak vidíme, že vlastně jak koruna, tak forint se vlastně v posledních týdnech prošly opravdu výrazným posílením. To polský zlotý částečně taky, ale stále to oslabení polského zlotýho, ten polský zlotý je stále ještě výrazně slabší, než byl oproti těm hodnotám vlastně před začátku pandemie. A pokud bych tam měl vidět to, že vlastně středoevropský měny se hodně vyvíjí jakoby dost často podobně, je tam poměrně slušná mezi nimi korelace, že se pohybuje jakoby stejně vůči euru, a zároveň je předpoklad toho, že vlastně v Polsku taky kulminují nějaké inflační tlaky a možná polská centrální banka bude trochu dokopaná k tomu, aby začala takzvaně utahovat měnovou politiku, ale ještě se k tomu moc jako nevyjadřuje, ale možná se třeba vyjádří během nadcházejících, řekněme, 3-4 měsíců, tak tam vidím prostor třeba pro poměrně zajímavé zhodnocení polského zlotého. A především vůči zase těm měnám, kde je vysoká pravděpodobnost toho, že k nějaký změně jako měnové politiky nedojde. To znamená, to je třeba euro, Evropská centrální banka, Švýcarská centrální banka, i se Švýcarama radši vždycky opatrně. Ty zkušenosti jsou stále ještě, když už je to 6-7 let, možná i 8. Tak stále to některé bolí. Stále je to ještě hodně čerstvý. Ten, kdo si prožil třeba rok 2008, jak tady zmiňoval předřečník, a Lehman Brothers, nebo ten, kdo si prožil akciovou bublinu z počátku 21. století, tak prostě na tady ty věci úplně nezapomíná. To znamená, abych nezabíhal úplně o tématu, znamená polský zloty, zajímá a vůči třeba euru, švýcarský frank, nebo vůči třeba japonskému jenu. Japonská centrální banka taky úplně asi nebude z těch, kteří začnou s nějakým brzkým utahováním měnové politiky. Miroslav Novák, Akcenta.cz. Mirku, díky moc. Díky moc, děkuji za pozvání. Ve třetí části dnešní abecedy se zaměříme na akcie.
Sledujete Abecedu investora, červnový speciál. Mým třetím hostem ve studiu je ředitel investičního fondu Bohemian Empire, Štěpán Pírko. Štěpáne, já tě zdravím, ahoj. Ahoj Romane, já díky moc za pozvání. Už jsme tu mluvili o akcích v první části. Ty jsi specialista na akcie, takže pojďme se k ním ještě jednou vrátit a udělat, řekněme, hloubkovou sondu. Ta otázka, která se opakovaně vrací jako bumerang, je ta dichotomie valuace na maximech a neustále nových a nových maximech a hromada likvidity, která je a předpokládám, že i bude pumpována na trh centrálními bankami. Takže obáváš se výplachu, anebo tím, že centrální banky mají stále ještě naplno a možná trošku přiškrtí, ale ty penězovody i napříště budou do značné míry otevřené, tak se budeme dál posouvat na nová maxima. Byla by hloupost to možná ten trh opustit dřív, než bude nezbytně nutné? Samozřejmě velice složitá otázka. Odpověď bych chtěl znát každý. Tak já spíš než teoreticky budu mluvit o tom, co vlastně v reálu dělám v tom fondu Bohemian Empire, který spravuju, který je nejenom akciový, ale takový multi-asset, takže modelově tam držíme polovičku v akcích a polovičku v nějakých jiných věcech, alternativnějších, aktivní strategie, komodity, zlato, bitcoin a další věci, ale je vlastně aktivní správa v obcích a podobně. Takže když se podívám na tu, abych odpověděl na tvoji otázku, tak odpovím tím, co děláme a teď jsme v akcích podvážení. Musím teda sebe kriticky říct, že už nějakou dobu, takže trh jde stále nahoru a my se orientujeme jak samozřejmě fundamentálně, tak i behaviorálně, že sledujeme nálady na trzích a samozřejmě i technicky. A z toho fundamentálního pohledu, kdo používá ty tradiční oceňovací metody, tak ty jsou všechny předražené buď na mnohaletých maximech nebo na historických maximech, když se podíváme vlastně na odchylky těch valuačních indikátorů, jak je PE, price sales, price book nebo dalších x valuačních indikátorů, tak ty jsou globálně nebo v Americe, kde chceme, tak jsou odchýleny o jednu, dvě směrodatné odchylky od svých průměrů. To znamená, že ten minulý výnos, který se nám stal, cituji teďka, parafrázuji Jeremyho Grantema, velice zkušeného a citovaného matadora, tak ty minulé výnosy, které už se nám staly, tak ty znamenají dražší valuace a ty znamenají nižší výnosy v budoucnu. To znamená, to, co nás čeká, pokud fundamenty převáží, tak jsou to nižší výnosy v budoucnu a to je ten hlavní důvod, proč jsme podváženi. A ta psychologie nebo nálada trhu, jak už jsem zmínil, ten behaviorální pohled na trh, tak když se podíváme na to, co se děje v letošním roce, tak myslím si, že málo kdo by tvrdil něco jiného, než že jsou velice spekulativní nálady, které samozřejmě rozdmíchaly centrální banky těmi penězi zdarma. A GameStop, kryptoměny a další ztrátové firmy, které rostou o 170% za rok. A při tržbách 100 milionů dolarů mají tržní valuaci 50 miliard. Jo. Takže to jsou zjevné nesmysly, které dneska nám připadají jako zajímavá investice, ale to prostě se musí vrátit ta racionalita na trh. V čem je ten klíč, co se stane, tak jsou podle mého názoru úrokové míry, které pokud ty valuace teď, ať se zdají iracionální, nesmyslné, tak by dávaly smysl, pokud peníze budou zdarma a po neomezenou dobu. Tak jsou naprosto v pořádku, protože v těch jednoduchých vzorečcích, pokud si nějaký zisk diskontujeme nulou, tak můžeme dojít do nekonečna. A skutečně na těchto fundamentech jsou postaveny některé valuace různých perspektivních společností, že kdyby ten kapitál nebyl zadarmo, tak ale byly by úrokové sazby tam, kde pamatujeme všichni na 5% tak samozřejmě bychom takhle vysoko být nemohli. A pokud ty sazby vzrostou, tak se to ratio na ten trh vrátí a klíčem k tomu je inflace.
Jo. Teď jsem se chtěl zeptat, kdy si tedy myslíš, nebo z čeho vychází ten takzvaný středový scénář, že k utažení měnové politiky, minimálně přiškrcení, právě kvůli inflaci, která už evidentně vystrkuje růžky vlastně všude, pokud se budeme bavit o významných regionech světa, dojde? To je ještě zajímavější otázka. Ta vlastně určí úplně všechno, nejenom akcie, nemovitosti, dluhopisy, prakticky hodnotu všech reálných investic i papírových. Ten základní scénář, o kterém se nás snaží centrální bankéři přesvědčit, je, že ta inflace je dočasná, že teda trošku se zvedne nahoru a za nějakou dobu, nevím, jestli za rok, za dva, za tři, se zase vrátí zpátky. Já si myslím, že tento argument je podpořen řadou racionálních důvodů a trošičku teďka na to téma publikoval, myslím, Atlanta Fed, jeden z těch Fedů amerických, jeden z těch rezervních bank, publikovala zajímavou studii, která zkoumá období 1944, 1945 až 1948, které je do značné míry podobné jako to současné. A samozřejmě se jim to hodí do krámu, to znamená, že inflace vyskočila, pak se vrátila. Ale je to podobné. Byla druhá světová válka, takže de facto lockdown spotřeby, lidé nemohli spotřebovávat, lockdown produkce spotřebních věcí, takže po válce to zboží nebylo, jako teďka po covidu, nebo jestli je po covidu, nevíme. A stejně tak v tu dobu M2 v Americe rostla taky o 20-25%, jako je to teďka peněžní zásoba. A tehdy vlastně ta inflace vystřelila, šla na některé i dvouciferné hodnoty, ale za relativně krátkou dobu, což bylo několik let, se vrátila zpátky. Takže to je ten základní scénář. Pokud by nastal, tak si myslím, že nedojde k nějakému dramatickému kolapsu nebo korekci o 50% na akcích a podobně. Nicméně historie, jak někdo říká, se neopakuje, ale rýmuje. Takže tentokrát já vidím, že se něco vyvíjí trošičku jinak. Myslím si, že na prvním místě Asie nám tady 20 let vlastně exportovala deflaci. Jo, levná práce, lidi pracovali za dolar, za dva, jenže dneska v Číně je plat jako v Čechách, jo, nebo jo, tam... Na východním pobřeží určitě, no. Jo, v Šanghaji, v Pekingu jsou platy vyšší než v Čechách, nebo kde různě v Evropě, takže naše jako zvyklost levná práce v Asii, samozřejmě nějaké Filipíny a podobně, Bangladeš, tak tam asi to není tak silné, ale zatímco nám tady 20 let Asie exportovala deflaci, tak teďka vlastně ty miliardy lidí dozrály do nějakého spotřebitelského už stavu, že taky už něco chtějí, nejenom pracovat zadarmo. A může se stát, že tady ten faktor, který je extrémně dlouhodobý, který může fungovat 5, 10 let, 15 let, tak ten bude naopak tu inflaci zvyšovat. A inflace rovná se úrokové míry, protože nemůžou být, jako teď jsou reálné úroky záporné, asi budou dlouhodobu záporné, ale nemůže být minus 10%, jo. To asi by nešlo. Takže tady ten faktor asijský může tlačit inflaci nahoru. Určitě přehodnocení dodavatelsko-odběratelských vztahů, těch supply chains po covidu, taky přispívá ke zvyšování, možná trvalejšímu zvyšování cen. Tak se prostě bude produkovat dráž a to už teďka vidíme. Moje taková úvaha, když sleduji i ty environmentální vlivy, tak de facto, když se člověk nad tím zamyslí, tak vlastně snaha žít ekologicky taky je dražší, jo? Protože topit uhlím je sice špinavý, ale je to levný, jo? Takže nebo vyrábět z něj elektřinu. A podobně je to, ty alternativní zdroje, chraň pábu, já jsem naprosto pro to, aby naše planeta tady vydržela ještě pro několik generací. Nicméně má to svoji cenu a to je další faktor, který může třeba tu inflaci tlačit vzhůru. To znamená, pokud bychom se domnívali, že tady ty faktory můžou být natolik dlouhodobé a závažné, že budou trošku nám zdražovat dlouhodobě,
tak by to mohl být takový protivítr i pro investice, protože by ty úrokové sazby asi na nule zůstat nemohly. Když vezmeme i tohle v potaz, jak teda dneska těch 50% portfolia vašeho, které máte v akcích, vypadá? Jak to máte na designovaný, abych tak řekl jinými slovy, kam investujete a proč? Co je to ratio zatím? My v té polovině jsme spíše jako top-down, to znamená, není to ten bottom-up přístup, že bychom si jako po Buffettovsku vyhledávali jednotlivé akcie. To si myslím, že tady z Prahy od Bloombergu není úplně ten nejlepší sport, co člověk může dělat. Tedy spíš ta přidaná hodnota toho fondu je multi-asset složení aktiv, které spolu jako celek nějakým způsobem fungují jako stroj o mnoha válcích, že vlastně jsou nekorelované, vyrovnávají se, takže není to o tom, že bychom si mysleli, že jsme nejlepší v akcích na světě, a od toho se i odvíjí vlastně ta struktura toho portfolia, takže spíš tady tu složku investujeme skrze celé indexy nebo sektory. Jako měníme v tom něco, ale dlouhodobě modelově je tam S&P 500, ale při covidu jsme třeba vyprodali S&P, koupili jsme Nasdaq. Částečně, když se oznámila vakcína a vyhrál Biden, tak jsme zase prodali Nasdaq za část portfolia a šli jsme do small capu, do Russell, šli jsme trošku do emerging markets, a šli jsme trošku do staré ekonomiky Dow Jones, reprezentované trošku Dow Jonesem, ty nudné firmy, které neustále vydělávají peníze. No a teď jsme aktuálně tak 2/3 S&P a 1/3 Dow Jones. A trošku jsme vlastně poprvé v historii toho fondu začali hedžovat teďka, takže nevím, jako samozřejmě, jak se říká, nemá cenu chytat padající nůž, když to jde dolů, tak ani nemá cenu typovat, že bude vrchol, když to jde nahoru. Nicméně ten sentiment byl hlavní, ten extrémní sentiment, byl hlavní takový motiv, proč jsme nepatrně začali už hedžovat to portfolio. Jsme podvážení, protože se nám zdá, že se ta ochrana třeba může vyplatit. Jinými slovy, sázky akciové pouze na Ameriku dneska, nebo tam máte i něco jiného? No, ono je otázka, jestli S&P 500 je sázka na Ameriku. Je to proxy na celý svět, jasně, jo, teď se bavme tady o indexech. Když se podíváme na Apple, Google, jasně. Facebook, tak... Ty jsi mluvil o zkracování dodavatelských řetězců, ono se nám to zase trošičku změní, ale pojďme k tomu. No. Máte jiný indexy, respektive indexy, které jsou sázkou přímou na jiné regiony než Ameriku dneska? Pokud ano, proč? Pokud tady, ne, tak proč? Tady v tom okamžiku nemáme. A jak jsem zmiňoval ty ochranné mechanismy, tak jsme tam zimplementovali určitý opční strategie, něco s indexem VIX, přes futures na VIX, a nepatrně shortujeme takovou velice známou firmu ARK, která je tady už docela populární i v Čechách, což je takový ETF fond, který právě loni vydělal hodně, asi 175%, a všechny ty firmy, co jsou v něm, tak jsou ztrátové. A je to trošku sázka na to, že ty fundamenty převáží a že pokud ta inflace přijde a zdraží se peníze, tak vlastně tady ty firmy budou mít velké problémy. A myslíme si, že ty firmy z té starší ekonomiky, ty nudné, které už jejich management zažil úroky na 5% a byly s tím naprosto v pohodě, tak třeba i jsou lépe řízeny, protože prostě to prostředí znají. A tady ty firmy můžou fungovat a můžou být perspektivní. Já nic nemám proti jako tomu jejich oboru podnikání a to, že přinesou spoustu zajímavých věcí pro civilizaci, pro lidstvo. Nicméně musí jim vydržet peníze. Jo? A pokud peníze nebudou zdarma a nebudou zdarma po neomezenou dobu, tak a nebudou v dalších kolech financování získávat miliardy dolarů jenom na sliby, tak vlastně to může být problematický. Ale jenom z hlediska těch proporcí, tak jsme tam asi za 0,5% toho portfolia, takže nejsme na tom jako vlastně big short
Michael Burry se jmenuje, který šel teďka do Tesly short za 45% portfolia, myslím. No on to vidí někde tak na 60-70 milionů, to nevím, se nepletu, jako, versus jeho, četl jsem to dneska, myslím, no, 60-70 versus současných 560. No, kolik. Jako my nejsme takový experti jako Michael Burry, takže jednotlivou akci si netroufneme shortovat, protože to, co se může stát, jako GameStop a další, tak samozřejmě to nikdo nemůže předpokládat a mandát toho fondu není riskovat polovičku kapitálu. Jak vnímáš tu debatu, která se rozhořela v průběhu loňského roku, zejména v druhé polovině, že dochází k velké rotaci? Value, jinými slovy, versus growth, růstové versus hodnotové akcie. Určitě začala a je to přesně o tom, o čem jsme se doteďka bavili, o té případné, pokud bude, ta rotace začala s tím, jak se objevila inflace a riziko růstu úrokových sazeb. Jo, takže americký desetiletý dluhopisy, výnosy vystřelily, i vlastně český státní dluhopisy, výnosy se zdvojnásobily a to je obava právě pro ty perspektivní technologické tituly. Takže z nich investoři utíkají a sázejí na nějakou jistotu těch firm, jak jsem říkal, které zažily 5% úroky a vůbec jim to nevadí. A takže zase je to o té inflaci a o úrocích, pokud, čili bude pokračovat, pokud by se potvrdilo to, že ta inflace bude trošku trvalejší, tak ta rotace určitě bude pokračovat. Jenom abych ještě doplnil na okraj, já nejsem nějaký odpůrce technologických společností, ale v rámci technologií je obrovský rozdíl mezi těmi zavedenými technologickými giganty, řekl bych dneska už skoro monopoly, typu Microsoftu, Googlu a dalších, a potom těmi startupy z PE nekonečno, tak já si myslím, že ty firmy, jako je Microsoft nebo Google a další, tak ty asi nebudou mít vážný problém v žádné konstelaci ekonomického vývoje nebo úrokových sazeb. Tam je největší asi riziko, kdyby tady ty firmy začaly rozdělovat jako v roce, tuším, 1911, rozdělovaly Standard Oil jako monopol na ropu, že jo, na ty dnešní ropné firmy. Tak to si myslím, že je riziko pro investory tady do těch firm, ale jinak jsou to prostě dobře řízené, stabilní firmy, které využívají tu sílu. A myslím si, že ani inflace pro ně nebude tak velký problém. Já jsem třeba uživatelem jako mnoho lidí Office 365 od Microsoftu, kdyby Microsoft řekl, že místo 200 korun to bude stát 500 korun nebo 1000 korun, tak co mi zbývá, tak to budu platit. Jo. Takže tam ta pricing power je silná a tam si myslím, že ta perspektiva je za cenu relativně příznivého rizika. Takže ty firmy jsou valuované trošku dráž, samozřejmě, ale do čeho jiného má člověk v dnešní době investovat? Jo? Máme tu otázku na tu defenzivní, řekněme, stránku nebo stranu vašeho portfolia, nebo jak hrát defenzivu v tom druhém pololetí, vzhledem k tomu, co jsme se teď mimo jiný bavili, to znamená inflace. My pořád máme tu největší složku akciovou, takže i přesto jsou dost drahý akcie, tak tam máme nejvíc. Nicméně druhá složka nejvíc s největší váhou v tom portfoliu jsou aktivně řízené obchody s komoditami, takzvaný managed futures, kterou částečně dělám já, částečně využíváme služby top amerických fond manažerů tady v tom trošku úzkém segmentu. Jednoduše jsou to obchody s futures kontrakty jak na vzestup cen, tak na pokles cen. Je to široce diversifikovaný portfolio, třeba v jednom okamžiku 50-60 trhů. Jsou tam komodity, jsou tam i třeba úrokové míry, dluhopisy, měnové kurzy, i akciové indexy, short long. A tato investice mně přijde, že v tuhle dobu je extrémně zajímavá, protože má historii takovou, ne tak dlouho jako akcie, ale třeba od 70. 60. 70. let minulého století, takže třeba 50 let. Vlastně v každé krizi tahle investice vydělává docela dost peněz právě díky tomu té možnosti short obchodování.
Když se podíváme 2000-2002, tak tam byly silné nárůsty, 2008 silné nárůsty tady v té strategii. Teďka při covidu tady ta složka v březnu, když všechno padlo, tak nám vydělala 12% za měsíc. Takže trošku vyrovnává, když se ptáš vlastně na tu defenzivní nebo ochranou složku portfolia, tak to si myslím, že je celkem zajímavá část toho fondu a máme tam něco ke 30% toho fondu aktuálně tvoří tady ta složka, která je vlastně dlouhodobě korelaci s akciemi má nula a nese zhruba 12-13% dlouhodobě průměrný výnos. Takže to si myslím, že je zajímavý. Určitě je zajímavý asi teď při vyšší inflaci diversifikovat do komodit a drahých kovů. To je třetí největší složka v tom fondu. Máme tam komoditní index, máme tam i ropu, trošku jsme teďka ponížili, máme tam zlato, stříbro, měli jsme kryptoměny, teď jsme se jich zbavili. Ale zase jenom z hlediska perspektivy asi za 1-3% toho fondu, jako tam nejsme kryptofond. Takže diversifikujeme, protože nikdo neví, co přijde. Takže jedinou odpovědí, co známe, je diversifikace. Poslední otázka, stavíme si tu vítězné portfolio, takže za tebe, co by mělo být v portfoliu v druhém pololetí, aby bylo vítězné, teď tedy zpět k akcím? Myslíš konkrétní tip? Nechám to na tobě. Já myslím, že jako konkrétní typy jsou vždycky lákavý, ale to, co jsem tady předtím řekl, tak jako asi posluchači si udělají obrázek, že nejsem člověk akciových typů. Nicméně myslím si, že něco v oblasti komodit může být zajímavé. Kdybych měl vybrat jeden titul, tak GDX, což je ETF-ko těžařů zlata, který si myslím, že může poskytnout zajímavou diversifikaci pro portfolio. Štěpán Pírko, Bohemian Empire. Štěpáne, díky moc. Díky moc, Romane. To byl pohled na akciové trhy. Zajímavá sonda. Zajímavou sondou byla i soutěž o knihu Mikuláše Splítka. Výsledky na konci abecedy. Stejně jako nová soutěž, takže zůstaňte s námi. Za chviličku se budeme opět věnovat vítěznému portfoliu a tématem budou reality.
Sledujete Abecedu investora, červnový speciál. Mým čtvrtým hostem ve studiu je člen investičního výboru fondu, realitního fondu Fancek, Josef Bláha. Ahoj, Pepo. Ahoj, dobrý den. Začnu otázkou, kterou už několik měsíců opakuji, pokud tu mám někoho, kdo se zabývá realitami, a neopakuji pouze já. Dlouho se mluví o tom, že realitní trh, nejen v Česku, ale jsme v Česku, takže se zaměříme nejdřív na Česko, je přehřátý a že dojde k výplachu. To je asi trošičku zjednodušení, nicméně jsou tu určitý segmenty, ať už lokality, anebo části toho realitního trhu, kde ta otázka si myslím, alespoň já, že je legitimní. Jak to vidíš ty? Tak je to jako částečně tlak médií, bych řekl, samozřejmě podpořený situací, která tady byla v posledním roce, v posledních měsících, to znamená lockdown, který bych řekl brutálně a zcela neočekávaně narušil, řekněme, klidné vody každého investora. Myslím si, že je v zásadě úplně jedno, do kterého segmentu otevřu dvířka, všude plus minus nějaký vliv byl a otázka větší, menší. Já osobně, a teď samozřejmě záleží, jestli se díváme všeobecně na celý segment, nebo jestli se dívám do jednoho konkrétního fondu nebo nějakého podfondu, je to hrozně jako individuální, ale osobně jako nemyslím si, že by ty výplachy měly být nějak dramatický. Jo. To, že někdo se dostane do nějaké nesnáze a bude muset, jako řekněme, bohužel ten výplach zasponzorovat nebo tam prostě do toho dělat nějaký divestment. Je to možný, je to vždycky o tom, jestli mám diverzifikováno a to téma tady bylo. A samozřejmě v případě, kdy investuju do nemovitostí, tak nemůžu nikdy mít 100% svého majetku. A teď jedno, jestli hovořím o sobě jako individuálovi, nebo pokud obhospodařuju nějaký fond, nemůžu mít 100% svých asetů narvaných nebo zainvestováno kouze v uvozovkách do cihel, do těch nemovitostí. Vždycky potřebuju něco likvidnějšího a teď to může být cash, můžou to být nějaké cenné papíry, ale prostě něco, o čem jsem schopen zasponzorovat dočasně nějaký výpadek, který samozřejmě tím, že byly lockdowny, tím, že je nějaká forma krize, kterou jsme ještě nezažili, tak prostě ty výpadky můžou nastat. Jo? Něco je, že si za to můžu sám, udělal jsem špatné rozhodnutí, něco můžu třetí strana, protože ho mám, mám s ním nějaký obchodní vztah, to může nastat. Jo? Kde teda, pokud by k něčemu mělo dojít, něčemu dramatickému, teď použiju mediální zkratku, kde by to mohlo být, kde ti to přijde, že to přece jenom buď ty valuace, anebo to riziko spojené s tímhle typem biznesu, tak je relativně vysoký. V porovnání se zbytkem. Jako nechci vůbec malovat nějakého čerta na zeď, jo, ale co jsme třeba viděli, jako řekněme na konci té konjunktury, pokud můžu hovořit o konjunktuře do, řekněme, začátku prvního lockdownu nebo prvního covidu, tak řekněme investoři, kteří investují do fondu a teď víme, že ten fond spravují profesionálové, kteří historicky nedělají nic jiného, než že mají fondy a rozumí konkrétně třeba nemovitostem. OK, jako vsadil bych si, přečtu si nějaký segment a můžu do toho jít, ale jako byli jsme svědkem, že zejména jakoby firmy, kterým se daří v tom procesu například zhánět peníze, jo, nějaký distributoři investiční společnosti, tak čím dál častěji si zakládali svoje vlastní fondy. Jo, a pak samozřejmě jsou interně motivovaní prodávat ten svůj fond než třetí. Jo, jako asi vždycky ten investor by se měl dívat, než vstoupí někam jako nějakým selským rozumem. Každý umí něco a nemůže umět úplně všechno. Jo, takže jakoby možná v tomhletom směru bych byl trošku skeptický k udržitelnosti portfolií některých, řekněme, ne úplně profesionálů nebo jakoby v vozovkách rychle vzniklých fondů, protože tam leckdy převládal ten efekt, že hlavně pojďme utratit peníze, protože je máme na účtě a samozřejmě, aby vydělávali. A v uvozovkách se kupovalo jako skoro všechno. Jo. A zase prostě víme, že některá aktiva tím, že prostě nemovitosti jsou vždycky dlouhodobý a je důležité jako dívat se na to jako investor, je to dlouhodobá záležitost, tak ty nemovitosti se leckdy vrací k vám. Jo. Když se na ně třeba jako analyticky díváte se na ně v roce 2010, říkáte si, je to dobrý nebo není, pak se vám vrátí v roce 2020, trh se změnil, nemovitost se změnila, takže jako furt čtete tu stejnou nemovitost a ona je po každý úplně jiná. Jo. Ale prostě víme, že o některých nemovitostech jako investoři prostě hovoří, že nejsou úplně nejlepší. A třeba bych si do ní nevsadil v ten konkrétní okamžik a vidíte, že některé tyhle ty fondy jako do toho šly. Otázka je, když rozumí třeba tomu raisingu peněz, jestli je správný, aby zároveň kupovali problematické asety, protože když kupuju nějaký problém, tak ho musím mít kapacitu jako vyřešit. Jo? Takže jako tady bych možná očekával, že může mít někdo problém a samozřejmě ty problémy nastávají, pokud mi chybí cash,
a mám tlak na to, abych teda nějaké aktiva zhodnotil, tak je musím hod nějak rozprodat. No. Použiju slova klasika, rozmáhá se nám takový nešvar tady. No. Určitě jsi to slyšel, taky ostatně slyšel jsi to častěji než já, protože se v tomhle typu biznesu ty pohybuješ jako ryba ve vodě a pořád. U některých fondů to vypadá, že růst hodnoty jejich nemovitosti, ono to částečně souvisí s tím, co už si řekl, byl spíš, řekněme, knihový. To znamená, oni sázeli na to, že s tím, jak ten trh jde nahoru, tak reportovali, že jejich nemovitost šla nahoru, což ale nereflektovalo, nebo nemůže ani reflektovat realitu, protože nakonec ocenění nemovitosti udělá skutečné jenom trh. A na to sázeli nějakou dobu, několik let, a v tuhle chvíli ty nůžky rozevřené mezi tím, kolik reálně ta nemovitost stojí, za kolik by ji byli schopni prodat, a tím, co mají na knihách, tak může být poměrně vysoký. Může to být jeden z těch problémů, které v některých fondech přijdou, a bude to bolet investory? Tak takhle, jako a nebo je to taková to ta páma, který se po trhu pohybuje spousta? To je samozřejmě svědomí každého toho, řekněme, správce nebo toho ředitele toho fondu, protože jednou z úlohou, řekněme, ředitelů fondu je případně korelovat tu valuaci. Jo. A samozřejmě ono je krásný, když mě, řekněme, nějaký externí valuátor, třeba pokud se bavíme o nemovitostech, reportuje, že ta moje nemovitost roste, je to fajn, je to příjemný story pro každýho, ale zároveň se musím zamýšlet na nějakou případnou transakční hodnotou, pokud bych chtěl střednědobě, krátkodobě nebo dlouhodobě ten asset vyprodat. A ta transakční hodnota, a záleží, kdo má větší sílu, jestli prodávající nebo kupující, jo, to je vždycky ten čas. Ale pokud vycházím, řekněme, teď z takovýhle kondice, kde bych řekl, že ten prodávající je možná na tom o něco hůř než ten případný kupující, který má ten cash a je ochoten ho alokovat, tak samozřejmě kupující to nedaruje prodávajícímu a prostě bude hledat díry ve střeše v uvozovkách, to znamená veškerý ty dilapidation, jak se označuje krásně v angličtině, problémy v nájemnících, problémy v nájemních smlouvách, a teoreticky mi tu moji krásnou market value, kterou já prezentuji jako 100, mi z ní může udělat něco, co bude úplně jako daleko od těch 100. Jo? Takže, ale od toho jsou tam, jako řekněme, ty šéfové těch fondů, aby to nějak jako, jo, a ono nemůžete ani říct, že máte pravdu, protože ten váš názor, kde je transakční hodnota, je to váš názor, že jo, a pravdu má vždycky trh, a pokud se sbírám 3 nabídky, tak to je patrně jako ten příběh pravdivý, jo. Takže jako ano, určitě s váma souhlasím, že některé fondy, které třeba jako mohou mít v těch aktivech něco problematičtějšího a možná méně likvidního, tak pokud by se dostali do situace, že musí vyprodávat, aby dokázali uspokojit nějaké poptávky, požadavky investorů na to dostat zpátky peníze, tak můžou mít problém. A teď otázka, jestli ta poptávka na to vyprodávání bude trvat, nebo je to prostě jenom jednorázově, někdo velký investor se rozhodl, že chce prostě alokovat někam jinam, tak fond nemá dostatek cash a musí nějaký asset prodat, OK. Ale kdyby to byl jako fuzovka ochrana banků a já to musel vyprodat všechno, tak můžu mít problém, no. Když se na to podíváme z pohledu drobného investora, co by si teda měl u fondu hlídat? Jaká je taková abeceda investování do realitního fondu? Co by si třeba radil ty, nebo na co by se zdíval ty? Hele, každý má zkušenosti, jo, a ty zkušenosti jsou naprosto různé. Jako samozřejmě teď všichni vnímáme, že byly zavřené hotely, tak asi úplně jako, že bych doporučoval investovat do hotelů, protože ty hotely, že mají za sebou nějaký prostě špatný období, v zásadě se nikomu nedařilo, byly tam opatření restriktivní, některé hotely byly přeleveridžované už na začátku před tím covidem, takže jako je to hodně individuální záležitost, a říct paušálně, budu investovat do hotelu v tuhle chvíli, jako určitě budou dobré investice, protože prostě ten turismus se bude vracet, takže jako řekněme, pokud mám možnost investovat do řekněme levného hotelu, který je dobře lokalizovaný, proč ne, jo, ale je to hodně individuální. Pokud se tak nějak bavíme paušálně o segmentech, jako myslím si dlouhodobě, pokud jsem konzervativní, tak sázka na nájemní bydlení je určitě jako dobrý tip.
A řekněme, těch zbytek segmentů asi jako dlouhodobě neudělám chybu. Jo. Samozřejmě jako vždycky ty investoři se dost často nechávají zvyklat nějakýma krátkodobými výkyvama, podpořený ještě médiama a možná nějakýma skutečnýma příběhama někoho, kdo prostě bohužel byl v konkrétním okamžiku jako na tom špatně. Ale jako myslím si, že v zásadě logistika, kanceláře a i retail prostě dlouhodobě to jsou ty správný příklady komerčních nemovitostí, které by vám měly poskytnout zajímavý výnos, jo, nebo nadproporcionální. A jako spíše to o tom, že ty segmenty se vyvíjí. A pokud se bavíme třeba o Čechách nebo střední Evropě, tak řekněme, ještě před covidem platilo, že rezidenční nájemní bydlení mělo ten yield nejnižší. Že jo, v zásadě tam se skoro nedalo jako ani dopočítat podle nájmu jako ta tržní hodnota, protože spíš to bylo o těch metrech čtverečních, než o tom nájmu, který za to teoreticky dostanu. Ale potom je zůstává vlastně sektor kanceláře, retail a logistika. A platilo dlouhodobě, že áčkový kanceláře jsou v podstatě to nejdražší po stránce yieldů. Potom myslím si, že bývaly spíš ty retaily, shopping centra a na konci byla logistika. Že? A to, co se logistice podařilo, řekněme, za posledních x let, bylo o tom, že to celý zamíchalo a v podstatě dneska, jako když se podíváte na yieldy a valuace, tak logistika a industriál je úplně nahoře. Musím si vzpomenout, že v roce 2008, kdy byla krize, tak logistika a industriál jako měla v podstatě největší vacancy. Jo. Takže v podstatě od roku 2009 ta logistika se úplně dostala z posledního na skoro to nejvyšší a je tam dneska, a já neříkám, že to špatně, ale prostě jenom vidíte, jak ten trh je živý a jak ty preference investorů jako se mění. A kanceláře dneska, když třeba půjdete do banky z kanceláří, tak jako jste trošku jako na té nejnižší preferenci. A zase já si třeba nemyslím, je to každý trh je úplně jiný, jo, ale český trh OK, možná díky, řekněme, velmi složitému povolovacímu procesu, který se fakt pohybuje jako v hodně dlouhé době, tak těch kanceláří za stolik není. Jo. Pokud bych se podíval do Anglie, do Ameriky i možná do Německa, tak tam těch kancelářských ploch je prostě hrozně moc. A samozřejmě i teď po tom covidu ta diskuze o tom, jestli je to správný segment, jako je relevantnější. Tady si myslím, že ten take-up, to znamená ta, jakoby, ta absorpce té skutečné neobsazenosti, OK, nějaká krátkodobě bude, ale dlouhodobě si myslím, že ten trh to prostě, nebo že ta poptávka to absorbuje. A musím přiznat, že když se potkávám s nějakými experty nebo developery kanceláří, tak mi čas od času řeknou, že mají novýho nájemce, který si vzal 10 000 metrů čtverečních a člověk o té firmě v životě neslyšel. A je to prostě firma, která dělá nějaké e-commerce, IT a jsou to extrémně silné firmy, takže jako ano, mění se ten segment, ten trh se vyvíjí. Ale myslím si, že když prostě investor v tuhletu chvíli bude investovat do industriálu logistiky, do kanceláří i do toho retailu v jakékoliv podobě, myslím si, dlouhodobě neudělá špatně. Jo? Krátkodobě ano, bude tam nějaký výkyv, ale prostě investice do nemovitostí nemůžu. Můžu samozřejmě spekulovat, jo? A očekávat velké výnosy či ztráty, ale pokud jsem nějaký, řekněme, konzervativní investor, který by tam chtěl vidět pěkných 5 a možná 7 OK, je to podle mě ta správná cesta. No. Ty už to několikrát zmínil, samozřejmě to není ta tvoje profesní hlavní, řekněme, korunka, respektive ten šálek kávy, ale investiční byty nebo obecně ano. Bydlení. Co čekáš, že bude v dalších měsících, v druhém poletí se dít? Že ty ceny mnohde, a opět jsme u toho, jestli jsme v bublině nebo ne, ale jsou opravdu hodně vysoké, někde na maximech, Praha, většina velkých měst. Je možný, že dojde k nějakému ochlazení, anebo prostě tím, kolik je tu peněz a jak poptávka roste, což je vidět na posledních průzkumech, tak jdeme dál, jdeme výš. Záleží, jak se jako na to dívám. Jestli se na to dívám po stránce cash flow, to znamená nájmu, co mi ta nemovitost generuje, pokud ji dám, řekněme, trhu do nějakého pronájmu. A nebo jestli jsem ten investor, který jako se ptá, co se bude dít s tržní hodnotou té nemovitosti. Jo. Jako po stránce nájmu samozřejmě kartelama zamíchalo krátkodobý nájemní bydlení komerční, který ze dne na den najednou nebylo. A samozřejmě velká města se ocitly s poměrně velkou neobsazeností do většinou hodně lukrativních bytů.
A teď v podstatě během těch roku a půl se s tím ten trh musel nějak poprát a byly paradoxní situace, že já nevím, v uvozovkách řeknu, cena nájemního bytu na Jižňáku a na Staromáku byla velmi podobná, protože prostě těch bytů bylo moc. Jo, myslím si, že se to postupně nějak trošku srovnalo, protože i ten, řekněme, uchazeč o to nájemní bydlení si uvědomil, že to, že si možná vezme za 15 000 byt na Staromáku, taky asi bude znamenat, že se možná zase za rok bude stěhovat nebo za dva, takže jako není to úplně jednoduchý rozhodnutí, ale prostě byl to nějaký efekt, který ten trh jakoby narušil nebo na něho měl vážný vliv. Zase pokud se na to dělám dlouhodobě, těch bytů dlouhodobě, pokud se bavíme o Praze a velkých metropolích, je prostě málo, protože povolovací proces je složitý, ceny pozemků rostou, v zásadě je to, pozemek je alfa omega pro to, abych mohl nějaký rezidenční development zrealizovat a tím, že pozemky se obchodují, ty ceny jsou relativně veřejné, takže investoři, majitelé pozemku jsou si vědomi ceny svého pokladu a zlata a prostě to neprodávají levně. Bylo tam spoustu, nebo byly jsou snahy, jak ten nájemní rezidenční byt nějak trošku regulovat. A nějaké pokusy ze strany Prahy. Jako dlouhodobě zatím nevidíme žádný velký efekt a v podstatě tím, že je velká poptávka, malá nabídka, tak prostě ta rovnice se vyvíjí tak, jak se vyvíjí. A ano, zase, co můžeme dělat, je dneska srovnávat si třeba ceny áčkových nových bytů v Praze s cenama Vídeň-Mnichov a tam mít nějaký benchmark. Jo. A pokud bych viděl, že Praha je nějak extrémně dražší než tyto, řekněme, metropole, tak už bych byl opatrný a říkal si, proč by jako Praha měla být nějak extrémně dražší. Zatím si myslím, že tam furt trošku ještě prostor je, což nechci říct, že budou ceny růst, ale jako zatím jsme nikdy neviděli nějaký dramatický dlouhodobý pokles a myslím si, že ho neuvidíme. Jo. Takže to, že se pohybuje někde u stovky za metr čtverečních, jako je to bohužel ta situace a myslím si, že jsem několikrát slyšel od různých poradců a zkušeností investorů, že kdykoliv cokoliv kupujete jako ve velké míře, tak je to vždycky, jako se vám to zdá drahý. A když to vydržíte 10 let, tak vám všichni říkají, jsi dobrý. Ty jsi na to narazil a já se musím zeptat. Ano? Regulace nebo ty snahy o to, buď to stížit, nebo ještě spíše jak si zdanit, zdražit, zkomplikovat z pohledu teda toho, co to znamená pro investora držení druhého, třetího, prostě investičního bytu. Co čekáš třeba i v kontextu nadcházejících voleb v tomto segmentu, v této otázce? Já si myslím, že jako paušální regulace není dobrá. To, že je potřeba zajistit pro nějaké skupiny občanů výhodnější nebo dostupné bydlení, to je pravda, ale dělat to formou jako paušálního zdaňování nebo paušální regulatoriky typu, co zkoušeli v Berlíně, prostě tam to zkusili půl roku, kromě toho, že běží asi nějaký soudní spory, které nějak doběhnou, tak si myslím, že v zásadě se zase začalo dít to, že oficiálně byla nějaká cena a vedle toho ten pronajímatel, který chtěl docílit ceny třeba 120, která byla tržní, tak tam ještě pronajímal nábytek nebo lampu nebo něco, aby docílil prostě tu kupní cenu. Takže prostě ta regulatorika, ta realita trhu je vždycky prostě zelenější než ta regulatorika. Jo. A myslím si, že v podstatě jakýkoliv daně nově zavedený na, řekněme, konkrétní sektor, zase naopak se do těch cen prostě musí nějak promítnout, jo? Protože pokud má někdo z majetku zaplatit 100, tak ano, může to krátkodobě zasponzorovat, mít to jako hobby, ale dlouhodobě, pokud to má takhle fungovat na věky, tak se ta 100 prostě do toho musí nějak promítnout, jo? V nějaké formě. Naprosto souhlasím, jsme ostatně bydleli v Berlíně, pardon, 2 roky a to, co říkáš, tak můžu jenom podepsat, je to nesmysl, nefungovalo to a bylo to víceméně jenom proto, že do Berlína přichází evropská střední třída po Brexitu místo Londýna si vybrala Berlín a je tam obrovský tlak na domácí, kteří žijou v obrovských bytech za směšné ceny. Ty se prostě zbouřili a radnice na to reagovala. Jako, teď chápu, že se bouřejí, ale na druhou stranu jako to, co to s tím trhem udělá a dlouhodobě v podstatě jenom otráví život jak těm starousedlíkům, tak těm, kteří nově přicházejí, nebo třeba mladým rodinám, kteří hledají bydlení, tak prostě jako ten vítěz není nikde. Takhle jako nesmysl, jako ono je dobrý, možná se to stalo, protože konečně asi
nějaký novodobý benchmark. Jo? Jako dřív ta regulatorka byla, jako řekněme, v období, řekněme, minulých režimů, kdy všechno už bylo úplně jinak. Takže možná je jako paradoxně jako pro nás, co se na to díváme, tak je dobrý, že se to stalo, protože víme, že se jaký byl ten výsledek. Jo? Ale spíš jako je potřeba si zamýšlet, jak tu. Tam bylo cílem prostě mít dostupné bydlení, jo. A já ho prostě nemůžu mít dostupný pro všechny, protože prostě bydlení je drahé, jo. Jako bude někdo pracovat najednou za 5 000, abych měl levnější byt, jako nebude, jo. Takže prostě ty vstupy jsou daný trhem a prostě musím se vždycky zaměřovat, pokud si regulovat na nějaký úzkou skupinu lidí a těm to nějak buď to dát jako subvenci nebo je dát za korunu nájemní bydlení, to je pak už je to skoro jedno, kolik to nájemní bydlení bude, jako pro ten, ale nemůže to být paušálně pro celý trh, no. Stavíme si tu vítězný portfolio, takže tvůj tip, realitní tip do vítězného portfolia, co třeba ty zvažuješ nebo si nedávno doplnil? Zase co vnímáme trh, jo, dotazy investorů, komentáře bank, jako všechno prostě vždycky má nějakou někdo zkušenost a něco čte, ale mně třeba přijde, že se teď hodně jako snažili investoři a snažili jakoby žurnalisti jako očerňovat ten retail, protože za A bylo zavřeno, nebo převážně bylo zavřeno, za B e-commerce vliv. A myslím, že jako teď třeba vidíme krásně po té, co ten lockdown skončil, takže většina těch obchodů je dost zavalená prostě tou zaraženou poptávkou z minula. A i si myslím, že ten lockdown strašně pomohl tomu, že ten e-commerce, jakoby, nechci říct, že dospěl, ale jako hodně se vyvinul. V zásadě každý institucionální nájemník nějakou formu e-shopu má a prostě je to jakoby distribuční kanál, který je, řekněme, automatizace, zjednodušení pro každýho, ale dost často tam vidíme tu složku, že si to nakonec vyzvednu v nějaké prodejně. Jo. Pokud to teda nevyzvednu z nějaké pošty nebo nějakého boxu někde, jo, což je taky fajn, je to nějaká, jako je to nějaká alternativa, ale prostě vidíme, že ty černé stránky, které možná v minulosti někdo maloval, že prostě všichni budeme už jenom sedět u počítače a klikat a čekat, až mi něco přijde. Prostě dost často ten statek, který si chci pořídit, chci vidět, srovnat si ho. Ono jako na obrázku vypadá všechno stejně a pak zjistím, že jedno je z plastu a druhý z kovu a teď nevím, co je pro mě lepší. Jo, takže jako řekněme, ta fyzická zkušenost je hrozně důležitá. A samozřejmě ten e-commerce je dobrý, pokud kupuji něco food copy paste dokola, tak je to fajn, jako ubyde mi starosti. No. Takže jako myslím si, mít v portfoliu nějakou retailovou komponentu, určitě si myslím, že to je správný, protože tam si myslím, že jako se na to začali dívat v minulosti investoři trošku skepticky a zase vidíme naopak, že teď jsou všichni nadšení z toho retailu. Jako logistika, industriál, pokud se mě někdo bude ptát, jestli je to dobrý, je to dobrý, ale musíme si uvědomit, že pokud teď do toho se rozhodnu investovat, tak to kupuju jako, nechci říct draze, ale jako spíš se musím zamýšlet, kam to, jako má to možnost růst, jako po stránce yieldu, myslím, že ty yieldy jsou hodně nízko, takže jako pokud se mám očekávat v budoucnosti, že by měli logistika, industriál růst, tak to asi může být jedině tím, že budou růst nájmy, jo? Že ten yield bude nějak relativně stabilní, ale podle mě to je jako trošku hudba do budoucnosti. Jako myslím si, jako investor logistiku, industriál trošku opatrně, není to špatný, je to určitě likvidní, je to jako poptávaný, ale pokud se dívám na to, že bych chtěl mít perspektivu růstu 6-7-8%, tak myslím si, že to bude teď chvilku trvat. No. Josef Bláha, Fancek, Pepo, díky moc. Taky děkuju. V poslední části se zaměříme na umění.
sledujete Abecedu investora, červnový speciál. Na závěr se budeme věnovat umění. Mým hostem je finanční ředitelka Fondu pro Arte Alexandra Bízková. Alexi, já vás zdravím. Pěkný den, Romane. Taky jsem moc ráda, děkuji za pozvání. Probírali jsme tady spoustu věcí, které se týkají trhu, ale umění je velmi specifický trh. Takže na úvod se vás zeptám v druhém pololetí, co bude hýbat trhem s uměním? Co jsou ty faktory, které, kdybych jako investor si to chtěl opravdu racionálně zanalyzovat, tak mám brát v potaz? No, mě mrzí, že jsem nezvládla vidět ty předchozí příspěvky, pak se podívám, až to bude sestříháno všechno. Ale vlastně si myslím, že my jsme sice takhle stranou, jak to správně říkáte, ale zároveň jsme velmi ovlivňováni celkovou ekonomickou situací a vůbec vlastně to, co všichni tady sledujeme na všech svých trzích, tak se dotýká i velmi nás. Takže samozřejmě tady určitá obava z inflačního prostředí vlastně směřuje k nám. A není to pouze psychologická věc, že vlastně lidé mají rádi v těch méně jistých obdobích tu hmatatelnost. Tady už se pouštím do spekulací. Přesně tak. A hlavně se s nima i můžeme velmi dobře těšit. Ale myslím si, že je to i opravdu jako celková nějaká jako vlastně úvaha nad tím, kam se teď jako ubírá celkově ta ekonomika, tak je to velmi logickým vyústěním, že člověk začne vlastně zvažovat různé způsoby zhodnocení a zvažuje i alternativy. Myslím si, že teď čím dál tím více. A my samozřejmě jako jedna z alternativních investic, tak určitě jako nabýváme na atraktivitě a vnímáme to vlastně i ve fondu v zájmu investorů, vnímáme to i v zájmu kupujících nebo poptávajících umělecká díla. Takže pro náš trh, který my říkáme trh s uměním, ale zároveň taky vlastně to není to homogenní jeden trh, ale jsou to jednotlivé trhy a kdybychom chtěli být hrozně přesní, tak bychom i říkali jako trhy autorů, trhy období a možná i trhy konkrétního uměleckého díla, které se vrací, ale vnímáme to velmi intenzivně, takže pro nás jako výhled teďka na druhé pololetí se zase tolik vlastně nemění, naopak si myslíme, že tady ten zájem bude spíš ještě stoupat. My jsme byli hodně, já mluvím jako za naše odvětví teďka, trh s uměleckými díly, tak byl hodně jako tak jako vůči těm změnám vlastně v době předcovidové byl velmi rezistentní. A vlastně říkalo se, že my to nazýváme bricks and mortar, ty galerie, které jsou opravdu jako fyzický budovy, kam můžete přijít a podívat se na to dílo osobně, tak se říkalo, že to je jediný model, vlastně, který jako u nás má smysl a že ten online bude vždycky nějaký jako takový malý doplněk, který vlastně toho moc nevygeneruje. A pak přišel covid vlastně a všechno to takhle jako přinutil ty změny hrozně rychle. Ten model se teďka mění, už se tomu říká bricks and clicks, že lze u toho a samozřejmě vy si můžete i podívat přes WhatsApp na prohlídku díla a potom se tam třeba zajít i podívat fyzicky, takže opravdu ten model je velmi hybridní. U aukcí jsme to sledovali hodně, že vlastně tam se museli překlopit vysloveně do online režimu a doteď vlastně jsou pořád jako spíš v tom online a určitý ten glam těch aukcí fyzických, který už pár let před pandemií vlastně to bylo takové, že už tam teďka ten DiCaprio za stolik nechodí fyzicky, jo? Že předtím to byla fakt jako událost a chodili tam právě jako hollywoodský hvězdy a zajímaví lidi a trochu jste se chtěli jako vytáhnout s tou pacičkou, jako když zvedáte tu cedulku, tak vlastně posledních i pár let před pandemií, tak už to nebylo zas tak jako, že ti nejzajímavější kupci vlastně spíš posílali prostředníky nebo přes telefon, nechtěli jste vlastně už spíš tolik vidět, být viděni. A toto se tady hrozně akcelerovalo. Takže na vaši krátkou otázku se omlouvám, že takhle jako zabíhám do nějakých celkových trendů, tak jsem vlastně chtěla říct, že to naše odvětví se teďka hodně rychle modernizovalo, především v tom segmentu aukcí, ale i vlastně privátní prodej jako docela nabral na významu jako ten digitální kontakt, který potom ale většinou vyústí v tom fyzickém, že přeci jenom u dražších děl pořád se to nekupuje čistě přes ten internet, jo, že potom se na to chcete jít i podívat. Ale říkám, takže pro naše odvětví se tady jako dochází k nějakým strukturálním změnám, který podle mě dost i jako zrcadlí to, co se děje v jiných odvětvích, jako ten přesun vlastně do onlineu nevyhnutelný. Ale myslím si, že z hlediska toho, jak ten trh performuje, tak my, když jsme se dívali na globální čísla za rok 2020, tak na tom českém trhu došlo k určitým kontrakcím, ale tam hlavně jako došlo k výpadku prostě březen, duben, květen toho minulého roku. Takže ten potom samozřejmě ovlivnil ta celková čísla. To stejné se stalo i ve světě, ale potom jako ten celkový propad, když jsme to potom koukali takhle, tak vlastně není to nic zas až tak jako hrozného. Jo? Prostě jsou tam nějaké jako menší poklesy dané opravdu tím jako kvantitativně, když vyřadíte 3 měsíce aukce, tak je potom jasné, že se to v závěru roku jako nějak rychle ještě jako zvedalo, ale vlastně už to nestačilo dohnat ten propad.
No a myslím, že i v letošním roce vlastně nějaký dosavadní signály z toho trhu pro našeho kupku třeba jako jenom velmi dobře, prostě letos se odehrál jeden krásný rekord a ty rekordy se dějí vlastně i pro další autory. Na českém trhu vidíme hodně autorských rekordů, takže i když si řekneme, že třeba čísla jakoby v celku byly o něco slabší než ten rok předtím, tak vidíme, že potom jako jednotliví autoři, že ten trh prostě, a to platilo vždycky, a teď se to jako čím dál tím ukazuje vlastně, že trh chce highlighty a chce špičková díla špičkových autorů a ta díla prostě si jedou svoji trajektorii. Posledním důkazem byla například aukce víkendová vlastně u pana Kodla. Ano, přesně tak. Takže jako, a to je přesně to vlastně, na čem jsme i my stavili náš fond, prostě sázet na tu špičku, protože ta to prostě pořád nese dál a to se opravdu teďka potvrzuje. Takže koukáme se do něj optimisticky a investorům bych to asi doporučila zvážit, zdá se tady také neporozhlédnout. Rozumím. My jsme se, když jsem u vás byl na návštěvě, tak jsme se bavili o tom, do jaké míry se i do vašeho segmentu, řekněme trhu, do trhu s uměním, nebo obchodování s uměním, promítá geopolitika, ta narůstající nevraživost mezi jednotlivými světovými regiony, do určité míry zavírání se do sebe, protože po určitý čas, a opět několikrát jsme se ostatně i před kamerami o tom bavili, po určitý čas asijský spotřebitel byl ten, který do značné míry, investor, pardon, to do značné míry táhnul. Jak moc si myslíte, a teď se bavíme spíš asi o střednědobém horizontu, tohle může ovlivnit nejenom český, ten asi do určité míry stojí sám o sobě, ale ten obecně globální trh a tím pádem i ceny v jednotlivých segmentech toho trhu, třeba nakonec ten český. Je to tak? No, když se vrátím k tomu začátku té otázky, tak určitě Čína bude si dál určitým způsobem jako pěstovat nějaké svoje autory, ale vlastně není to tak, že by to byli, dříve to byli jenom Číňani vlastně, že tam bylo hodně to uzavření se do sebe, pochopitelně, ale vlastně posledních pár let jako vidíme to, že vlastně u některých autorů došlo k tomu západní, že si je vlastně oblíbili čínští kupci a ty jako akcelerují nahoru. Což je vlastně velmi pozitivní jev, že tam bych jako neviděla úplně nějakou jako vlastně negaci v tom. Ale je to takový, jako ten čínský vkus je velmi specifický, takže vlastně mě spíš jako velmi fascinovaně jakoby sleduju to, jak ten vkus se potom jako mění, ten globální, tím stylem, že ta Čína prostě dostává čím dál větší jako nějaký pole, prostě tím, že tam teďka jako se pořád zvedá to množství těch bohatých lidí, kteří dokážou tady tohle a nejsou to jenom ta nejvyšší patra, že jo? Třeba za jakoby několika rekordními díly, například nejdražší Zaovuky, což je ale tak samozřejmě i Číňan, že jako tam je ta Ázie cítit, ale třeba Basquiata, jednoho z velmi jako rekordních Basquiatů, vlastně to byl Yusaku Maezawa, významný sběratel, takže si myslím, že tam, jo, že spíš jako kdo jim takhle nějak padne do oka, takže ta geopolitika tady v tomhle, možná spíš o tom, že vlastně tam stoupá to množství těch ultrabohatých lidí, kteří potom mají větší vliv na ten globální vkus. A to jsme sledovali před pár lety ve Spojených arabských emirátech nebo i do dneška vlastně, jo? Že tady jsou určitý jako geopolitický centra, kdy kumulují kapitál. I američtí kupci samozřejmě vždycky měli velký vliv a to se až za stolik jako nemění pořád. Tak utváří vlastně to, která jména prostě jsou top, nebo která jména frčí a která jména méně. Takže v tomhle. A potom, když se ještě jsme se bavili k tomu českému trhu, tak tady je opravdu velmi zajímavé to, že prostě my jsme fakt jako hodně patrioti. Takže čeští sběratelé mají rádi české umění a za těmi většinou těch rekordních cen stojí i čeští sběratelé. S výjimkou samozřejmě toho, když se tam vždycky k tomu přidá třeba nějaký ten zahraniční sběratel a občas i to získá to dílo, ale jako když to řeknu takhle v nějakým širším obrázku, tak ty Češi jsou ti, co jsou ten driver asi za tím akcelerací cen českých autorů. A takže to je taková jako zajímavá věc a tam si třeba myslíme, že by se to prostě, nebo už se to pomalinku mění s tím, jak i tady vlastně nějaká nová vrstva lidí, kteří třeba zbohatli v technologiích nebo jsou prostě víc jako nějak i zahraničně rozkročení, nejsou jenom tady vlastně v české kotlině, tak my osobně vnímáme to, že se prostě více dívají po tom světovém umění a i kupují. A třeba i náš záběr vlastně našeho fondu je to, že posledních pár let vlastně jsme se o tom bavili, že jste něco viděl u nás, tak my také jdeme samozřejmě po těch klíčových jménech Miro, Dalí, Klé, takže taky vyhledáváme vlastně tyhle známé firmy, ale vidíme to u českých klientů, že vlastně se pomalinku takhle, ale je to taková trošku vlastně práce na delší dobu, že člověku to musí nějakým způsobem zrát a pak vlastně
k tomu dojde, ale když máte potom, že jo, nějakou mezinárodní firmu vlastně, ve které si do zasedačky dáte nějaký dílo českého autora, tak samozřejmě si někdo řekne, tak to je úžasný obraz a kdo to je, anebo si tam dáte někoho vlastně, kdo už je nějak mezinárodně rozpoznatelný a vlastně už se vás jako nemusí ptát a určitým způsobem lidé, kteří třeba od svého umění, a to nejsou všichni, že jo, někomu je to úplně jedno, co si o tom ostatní myslí, to taky, se s takovými lidmi setkáváme, ale hodně lidí vlastně chce určitým způsobem i něco komunikovat o sobě a potom vlastně ten jazyk je srozumitelnější v momentě, kdy ta druhá osoba to dokáže i zařadit, že jo, jako třeba v případě toho Mirova. Takže. Což je ta, řekněme, přidaná hodnot tohodle typu investice. Když se na to podívám čistě investičně, případová studie, jsem drobný investor nebo středně velký investor, protože tohle je spíš pro středně velký investor z České republiky. A teď AD1. Chci do tohoto segmentu nastoupit fondově. Použijte třeba váš fond. Co to znamená? Jak bych nad tím měl přemýšlet? Jaké můžu čekat výnosy? A tak dále. Určitě. No, my teď jsme, bohužel, nebo bohudík, jsme jedinou formou možností fondového investování v Česku, i když pořád se tady vlastně objevují posledních pár let, se tady objevují různé projekty a vím, že to jakoby několik seskupení investorů vlastně zvažuje a my tak trochu i doufáme, že by do toho mohli jít, protože si myslíme, že ten trh vlastně není tak malý, že by tady klidně těch fondů mohlo být víc. Bychom vlastně byli docela rádi, kdybyste tady další objevili zaměřený třeba do určitého segmentu. My jsme hodně širokospektrální, ale s tím, že vlastně máme základnu, nebo vlastně to, kdo naše investiční je klasická moderna a potom samozřejmě i poválečné umění, ale třeba v úplně tom, vlastně my současné umění ještě rozdělujeme na úplně ty nejmladší autory, tak třeba v těch nejmladších autorech máme opravdu jenom jako prostě 2% našeho majetku, takže my jsme opravdu jakoby velmi zatížený spíš na tu 20. století a s tím, že prostě čím se blížíme do současnosti, tak tím tam máme jakoby méně těch peněz. A pardon, na dlouhou odpověď zase dávám, ale vlastně u nás je možné investovat od 3,5 milionu korun přibližně, respektive je to ekvivalent 125 tisíc euro, jako jsou dány vlastně SICAVy. Samozřejmě mezi tím už SICAVy mohou i od milionu korun investovat lidé, ale my jsme se vlastně rozhodli, že to necháváme pořád tu hranici trošku výše kvůli vlastně profilu našeho investora. U nás investují lidé, kteří mají majetek většinou nad 100 milionů korun. Jsou to spíš fyzické osoby, ale máme i asi pětinu vlastně institucionálních, čili fondů. Ale jde nám vlastně o to, aby to opravdu bylo pár procent majetku kohokoliv a aby byl prostě kvalifikovaný investor je must. Ale zároveň i chceme, aby jeho majetek byl diverzifikován prostě napříč akcie, dluhopisy a klidně i tyhle alternativy, krypto, zlato, cokoliv. Ale vlastně potom my jsme nějakým doplňkem pro něj, vlastně jsme nějakým diverzifikačním nástrojem a jsme rádi, že vlastně oni to tak i vnímají, že u nás ten horizont je sice poplatkově stanoven na 5 let, ale s většinou těch investorů vlastně jsme s tím jako naladění takhle, že by prostě u nás chtěli to mít na minimálně 10 let. Někteří mluví o dětech, že by to chtěli pak nechávat. To vždycky říkám, to už je moc velký horizont, zase to uvidíme, ale pro nás ta dlouhodobost, že nám hodně hraje do karet. Vlastně čím déle ty díla máme, tak tím to lépe pracuje. Prostě obecně, i když jste jednotlivý investor nepřímo ve fondu, tak samozřejmě je i to prospěšné, protože umělecký děl se úplně nehraje na takový ten jako obrátka. Jo? To prostě tady úplně nefunguje, i když se to občas samozřejmě podaří, ale už je to něco, jak ten fond byl stavěn. Takže vlastně pokud by se rozhodl rozšířit naše řady, tak budeme hrozně moc rádi a vlastně v tuto chvíli máme necelou 20, nebo už teď vlastně 20 investorů. Jsou to všechno velmi zajímavé osobnosti českého investičního prostředí. Zahraničního investora dosud nemáme, což taky bych si přála v budoucnu, aby posílil někdo naše řady. Ale samozřejmě dopřáváme i nad rámec té samotné investice, že samozřejmě se mohou u nás těšit umění, ale velmi se zakládáme i na různých výletech právě, že investory takhle vezmeme někam třeba do Paříže a i tady po Česku různě do zákulisí. Čili o to krásno nepřijdou, jinými slovy. Přesně tak. Nemají ho doma na zdi, ale mohou se k vám a mohou se dokonce půjčit i domů na zeď. V případě, že a to jsme už takhle taky realizovali, takže vlastně někdy půjčujeme za zasedaček právě našim investorům nebo jejich přátelům. Takže je to něco, že fakt jsme rádi, vlastně, že můžeme tady trochu přinášet. Myslím, že ve srovnání s fondy do jiných aktiv, tak máme určitě ještě výhodu nějakého toho potěšení, vlastně, které můžeme dodávat a snažíme se to co nejvíc vlastně tlumočit a přinášet a otevírat vlastně nové dveře třeba někam, kde někteří naši investoři přišli do fondu úplně vlastně bez nějakých, jako, že fakt to brali jako čistě investiční nástroj. Tam samozřejmě, když jsme se bavili o tom zhodnocení, tak cílujeme na jednotlivé investice, cílujeme 12% IRR a výš,
ale samozřejmě proto, že ten fond ve srovnání s jinými fondy máme opravdu docela vlastně větší nákladovost. Jo? Protože ty aktiva obnáší určitou práci a pojištění a depozitář přímo na obrazy ještě, jo? Co třeba akciový fondy neřeší. Ale vlastně potom v té celkové výnosnosti, tak my máme historicky dosažený výnos 5,7% od per annum od založení fondu, což si myslím, že vlastně ve srovnání třeba s tím, jak se vyvíjela inflace a takhle, že to je opravdu takový diversifikační. Ano. To je čistý. No, no. Ne, pardon, to je jako je to výnos, takhle. Je to výnos. Takže, no, no. Tak a teď se vrátím k tomu původnímu, k té myšlenkové linii. To bylo ad 1, to znamená fondově nastoupím do umění, ad 2. 3,5 je na mě moc, nebo naopak, jako 3,5 není problém, ale chci to mít doma pořád, nikoli si to od vás pouze půjčit. Jak bych mohl nebo měl začít tady v České republice? Co je takový, tak jako se říká akciovým investorům, začněte na pražské burze, protože to máte blízko, protože ty firmy znáte, protože jste schopni si přečíst všechno potřebné, co je k analýze třeba. Kde byste vyradila? To je dobrý, teďka jsem si uvědomila, že neexistuje žádná příručka, kterou bychom mohli dát těm lidem. Ale tam je pro mě ještě klíčová otázka, kolik do toho chcete investovat vlastně vy svého času. Jo, takže v momentě, kdybyste to měl opravdu na dlouhou trať a zajímalo by vás to a měl byste i nějaký právě volný čas, který byste tomu chtěl dát, tak si myslím, že by opravdu bylo fajn vlastně začít úplně od píky a začít takhle jako obcházet si pár ateliérů třeba a vlastně takhle jako trošku takhle začít pohybovat vlastně v té oblasti. Myslím, že Klaudry třeba jsou jako dobrým startem na AVU nebo na UMPRUM. Takže asi bych tam možná bych začala. Ale v momentě, kdybyste právě jako opravdu nechtěl tomu ten čas věnovat, tak si myslím, že tam je asi efektivnější se opravdu svěřit do ruky nějakému vlastně poradci. A tam samozřejmě každá rada drahá, jako to je něco, jak najít dobrýho doktora, si rodinného. A ne, samozřejmě tady se jako pohybují se tady různí lidé na tom trhu. Já taky doufám, že jak jsme se bavili o tom třeba otevření se více zahraničí, tak druhou věc, kterou my rádi podporujeme a co bychom hrozně stáli, je to, aby třeba tady i byli třeba i nějaký vlastně jako více těchto poradců a měli třeba i nějaký kodex, jo, možná organizace, která by je sdružovala, asociace. Zatím jako v tomhle si myslím, že by to tady ještě jako docela vyzrává ten trh. A určitě jako to vlastně, jak tady říkám, jak vlastně ten zájem furt narůstá, tak to potom i má určitý výsledek v tom, že potom se tady objevuje i více lidí, kteří by třeba rádi s tím pomohli, ale zase ne každý vlastně dokáže vám úplně dát jako tu dobrou radu. Takže v momentě, kdy začínáte, tak bych možná třeba to ověřovala z několika zdrojů, případně prostě se zeptat. My to třeba nabízíme vlastně i investorům, i neinvestorům, že je možný u nás skonzultovat třeba nějaký ceny. Takže v tom si myslím, že tam jakoby může tu nějakou neexistující, jak jsem říkala, třeba asociaci nebo nějaký jako žebříček poradců, tak může nahradit třeba to, že si to vlastně ověříte třeba ze 3 zdrojů a tam samozřejmě už se dostanete potom na tu nějakou hladinu, která by byla rozumná. Bohužel se to ještě občas stane, že vlastně dostanete třeba nějakou cenovou nabídku, která opravdu není úplně v realitě a někdo vlastně chce využít příležitost, že třeba si jenom rozkoukáváte. Já jsem z toho hrozně jako vždycky smutná, když na to narazím a myslím, že to děje, jako byť já tady působím přes 7 let a prostě děje se to míň a míň, protože ty hráči vlastně, když to takhle uděláte 2x, 3x, tak jako by to renomé vlastně určitě jsem poškozeno. Myslím si, že možná i proto, jako u nás vlastně, když porovnáváme Česko a zahraničí, tak poměr nějakých privátních prodejů, čili mezi dvěma subjekty, a aukčních prodejů, vlastně, kde ty výsledky jsou i zveřejněné a jsou potom vlastně i v databázi dohledatelné, tak v zahraničí je to 50 na 50 přibližně. A vlastně v Česku ten poměr je nějakých 70 ve prospěch aukcí, nebo 70-80% ve prospěch aukcí. A taky si myslím, že to vlastně souvisí nějak s tím, že ti lidé vlastně na té aukci mají potom jakoby větší pocit, že tam je to prostě transparentnější v tom, že tam soutěžili s určitým člověkem a vlastně viděli ten cenový posun. Takže tam si myslím, že třeba v budoucnu, jak ten trh bude i víc vyzrávat, tak by mělo taky se to srovnat potom na těch 50 na 50 přibližně. Jo. To je vlastně určitý znak vlastně zralosti toho trhu. Ale jako je to vlastně cesta, na který jsme a nebude to i hned, ale bude to prostě trvat pár let. A, no. My si dnes stavíme vítězné portfolio na druhé pololetí. Samozřejmě už jsme to několikrát zmínili. Umění je velmi specifická disciplína. Nicméně pojďme tedy dokončit tu stavbu, ten záměr. Co byste vy konkrétně doporučila, pokud bych chtěl o něco doplnit portfolio,
Nechci do toho investovat tolik času, že začnu obcházením galerií a studováním, co se urodilo nebo neurodilo na Umprum. Na druhou stranu mám, řekněme, vyšší desítky tisíc korun, to znamená, není to o tom, že bych si chtěl nakoupit za pár stovek nebo za pár tisícovek. Zkusme nastínit aspoň segment, nebo konkrétního autora, kde vy vidíte zajímavý potenciál. Určitě, já bych se tam hodně vlastně i možná nějaký další vodítko je i nějaký zahraniční impact. Takže v případě těch českých autorů je dobré sledovat, protože vlastně u těch významných českých autorů vlastně jsou to lidé, kteří jsou i v zahraničí uznáváni, takže nějaké jako výstavní akce, vlastně koho se teďka třeba vybrali do sbírky Centre Pompidou, což je třeba Anna Hulačová, česká sochařka, jo? Takže konkrétní typ třeba. Jo? Samozřejmě třeba pro nás jako ve fondu tak je to něco, že my musíme být jako nějak o ty tři kroky dopředu, takže my spíš jako hledáme toho někoho, kdo potom bude a v mnoha případech se nám to vlastně takhle daří, ale pro vás si myslím, že potom jako na nějakou větší jistotu, třeba v tom segmentu současného umění, je tam určité jako větší riziko, aby vám to vlastně vyšlo, ta investice. Takže určitě já třeba osobně miluji Jaromíra Novotného, který také právě má vlastně i české galeristky, vlastně Handkastner, taky výborná galerie. A kromě toho ale má i hongkongské zastoupení a ještě vlastně belgické. Takže a plus vlastně vystavuje opravdu v prestižních vlastně světových institucích. Takže bych se možná i dívala tady tímhle stylem, když se přesuneme z toho úplně hypersoučasného umění, vlastně moderního, tak bych hledala takové ty jako žijící klasiky, nebo vlastně určitě by se dívala směrem třeba k Sýkorovi, tam už jsme potom v oblasti milionu než 100 000. Takže asi vlastně ve všech segmentech se teďka dají najít ty investiční příležitosti a pokud vám ten vlak ujel s kupkou, což ještě nedávno se dal vlastně pořídit velmi, velmi dobře, nebo i v případě Toyen jsme sledovali jako významný cenový nárůsty, což to jsem moc ráda, protože taky to vlastně umělky některá rezonuje i světově. Tak se dají pořád najít. Vlastně teď jsem se dívala, že vlastně v neděli byl autorský rekord Běly Kolářové například, taky už nežijící autorky. A myslím si, já jsem teda zmínila teďka i pár žen, tak není to jenom nějaká feministická agenda, ale myslím si, že a je to i světový trend, vlastně, že dochází k tomu zhodnocování vlastně děl nebo dohodnocování děl například afroamerických umělců anebo právě žen umělkyň. Takže tam si myslím, že jako z investičního hlediska se dají vyhmátnout poměrně zajímavé možnosti a samozřejmě jsou to i velmi kvalitní díla, která jenom právě tím, že určitým způsobem jakoby poslední desítky let, nebo vlastně od té doby, co vystavujeme, byly určitým způsobem preferována díla mužů nebo více vystavována a teď vlastně ten trend posledních pár let se obrací ve prospěch těch žen, což potom vlastně má ten odraz vlastně ve finančním zhodnocení. Takže velmi dobrým způsobem je i to vlastně sledovat, co se kde objevuje na výstavách, protože ono to většinou jde ruku v ruce, případně na veletrzích umění, což taky velmi, pokud byste do toho chtěli proniknout, tak určitě dobrý by bylo se podívat třeba na Art Basel nebo na Frieze a vlastně projít si veletrh a opravdu se tak jako dostat trošku do kontaktu, nějak si navnímat vlastně, kam se teďka posunuje a poptat se na ceny. Potom je to vlastně hodně o tom jako opravdu nakoukávat si věci, ale tam už to chce opravdu nějakou jako commitment vlastně v tom, že chcete se opravdu do toho jako dostat vy a vy se stát tím insiderem. Já si myslím, že nezávisle na té investiční stránce jako styk s uměním člověka opravdu obohacuje, není to nějaká jako laciná fráze, i když tak možná zní, ale myslím si, že to opravdu jako otevírá vlastně horizont a při své práci se potkám se spoustou lidí, kteří vlastně jsou velmi sečtělý v mnoha oblastech, velmi úspěšný ve své práci, ale určitým způsobem, a možná je to i, že to Česko je taky způsobem jakoby ateistické, že teď prostě ty duchovní přesah je něco, co není úplně jako i hned k mání a myslím si, že třeba ten setkání s uměleckým dílem vlastně přináší možnost toho proniknutí vlastně někam dál, zastavit se, vlastně zamyslet se a třeba vlastně s tím dílem něco prožívat vnitřně, jenom v ustnutí, prostě na něj zírat, někdy se vás to dotkne. A to si myslím, že jsou prostě úžasné věci. I proto jsme ostatně zařadili umění na závěr dnešní stavby vítězného portfolia. Alexandra Bízková pro Arte. Alex, díky moc. Díky moc, Romane. Tak a než se dočkáte, než se pustíme do tradičního summary na závěr, tak slíbené soutěže. Ad 1, stát se investorem Mikuláše Splítka. Byl to stock picking na 3 měsíce, to znamená poměrně krátký a velmi specifický tím pádem zadání.
Zajímavá věc, a dalo se to možná i čekat, v podstatě všechny vaše akciové typy tak prodělaly za ty 3 měsíce nebo za to období, kdy jsme je vyhodnocovali. Což opět připomíná, jak zrádný stock picking vysokoobrátkový je. Na druhou stranu většina z vás psala, že posíláte své typy, na který sázíte dlouhodobě, a tím pádem se potvrdilo ta základní premisa ABCD investora, že radíme dlouhodobým a rozumným investorům. Tím nemyslím, že krátkodobý stock picking je špatně, ale je to prostě to pocukrování vašeho portfolia. Je to něco, co by se mělo brát jako ta spekulativní část. Za druhé, i protože jste vlastně skoro všichni nebo vlastně všichni prodělali, tak jsme to brali tak, že jsme hodnotili zejména nápad a zpracování toho, co jste nám poslali. Nebudu vás dlouho napínat. Michal Poledna, cloudová bezpečnost a compliance, sázka na Ameriku, Lukáš Baloga, digitální rentgen, a Matouš Riedel, sázka na americké privátní věznice. Schválně neříkám tituly, abych pánům, protože v tomto případě jsou to všechno pánové. Dámy se nezúčastnily, možná incentiva na příště, navazuji na to, o čem mluvila Alex, tak abych pánům nevystřílel jejich vlastní munici, myslím si, že je to pouze fér. Knížky si můžete vybrat a my vám to všechno ještě pošleme mailem, protože samozřejmě jsme v mailovém kontaktu ve Wooden Company, to znamená na domovské adrese investičního webu. Opakuji, pošlu vám mail, kdy a jak to bude možné. To je tedy soutěž, která proběhla, a soutěž, která proběhne. Na léto jsme pro vás přichystali 2 bombonky a myslím si, že si oba užijete, věřím. Za prvé s Michalem Šnobrem, analytikem JNT banky, aktivistickým investorem ČEZu nejznámějším a také velkým fandou a investorem Dolega, jsme se domluvili, že nám dá 5 rodinných vstupenek na výstavu Lego, která se chystá na Lipnu. Je to z jeho, řekl bych, zásob a obyčejně to bývá velké a zajímavé. V tuto chvíli z různých důvodů, včetně pandemické nebo jak se tomu říká situace, tak se stále řeší od kdy a kde přesně. Jakmile budeme mít, pošleme samozřejmě vítězům. Takže to ad 1, 5 vstupenek do Legolandu Michala Šnobra, ad 2, 3 knížky pro změnu z mé provenience, Orwell na steroidech, co vás čeká a nemine v příštích 3 dekádách a jak ten rok 2050 bude vypadat. Soubor expertních debat, kam jsme zapojili mnoho mých kamarádů, lidí, kteří určitě znáte. Mirek Novák tady před chvilkou ostatně byl a komentoval měny. Pavel Kysilka, někdejší viceguvernér a pak šéf České spořitelny a tak dále, včetně několika zahraničních hvězd. Co musíte udělat, abyste byli zařazeni do slosování, protože v tomto případě budeme slosovat, nebudeme vyhodnocovat kvalitu. Napište nám, jak by mohla být abecena zlepšena od září tohoto roku. My si přes léto uděláme malý audit, pokusíme se vám zase v něčem trošičku víc vyjít vstříc, budeme s vámi víc komunikovat. Část obsahu zřejmě v určitou chvíli bude dostupná pouze po registraci, ale než to uděláme, chceme vědět od vás, co vám by se líbilo a co by vám konvenovalo. Maila znáte, azinvestora@seznam.cz. Do předmětu prosím napište soutěž. My vás do konce tohoto měsíce, respektive dneska končí květen, takže do konce června skontaktujeme, potažmo skontaktujeme vítěze této soutěže a zašleme vám opět, kde je možné si vyzvednout ceny a jak. A teď se dostáváme k tradičnímu summary. Opakuji, vše, co dnes zaznělo, respektive výběr toho nejlepšího, bude k dispozici v průběhu tohoto a zřejmě i částečně července, tohoto měsíce a července, na investičním webu, náš hlavní mediální partner, a ve formě podcastu na našich stránkách azinvestora.info. Ty také během léta, července, srpna, nabídnou detaily o zářijové abecedě, která budeme vysílat, ano, která se uskuteční 30. srpna. A zároveň vás budeme informovat o tom, co obecně na podzim chystáme. A do té doby, to do třetice, všeho dobrého věřím, se s vámi loučím a přeji vám vše dobré, příjemné léto a úspěch nejenom na trhu. Mé jméno je Roman Chlupatý a jsem partnerem poradenské společnosti Saving Capital.